Poprosím teda paní architektku, jestli by mohla se ujmout slova. Děkuji. Tak dobrý večer všem. Já jsem krajinářská architektka a jak říkal pan Borský, představím vám teďka naši studii na Park Vala v Čáslavi. Já nazdílím prezentaci, doufám, že se to podaří. Tak, nevím, jestli vidíte už. Ano, už vidíme, děkujeme. Vidět, super, tak snad vidějí i diváci. Takže já jenom stručně na úvod představím náš ateliér. My jsme ateliér Lent 05, krajinářští architekti. Já jsem autorizovaná krajinářská architektka a máme v týmu přibližně 10 lidí. A co my děláme, my se zabýváme vlastně veškerou činností v oboru krajinářská architektura, ať už to je projekty v krajině, ve městě, veřejný prostory, jako jsou parky, nebo veřejná, nebo prostě stromořadí. Děláme i soukromé zahrady, specializujeme se na zahrady mateřských školek nebo dětských hřišť obecně, soutěžíme a děláme i developerské projekty. Takže to jenom jsem chtěla na úvod, abyste viděli, jaký máme zázemí k projektování, takže parky jsou také jedna z našich stěžejních činností. Tak my si vždycky na úvod děláme rešerši toho území, hledáme nějaké historické podklady a hlavně nás zajímá to, jak to dané území reaguje na to své zasazení do širšího kontextu. Park Vala, tady je červeně vyznačené naše řešené území, všichni Čáslaváci znají, takže nemusím příliš představovat, sousedí s podměstím Rybníkem, je to park ve svahu pod hradbami a vlastně v těsném sousedství parku Rudolfa Těsnohlídka. V těch bližších vazbách vidíme, že tady je důležitý právě ten pohled, který se nejčastěji uplatňuje na všech fotografiích města, a to je panorama města právě přes ten park Vala, přes hladinu Rybníka. To je takový jeden jako z nejkrásnějších pohledů, který tam je a kde právě ten park hraje důležitou roli. Co je potom takovou novou dominantou v těch širších vztazích, to je vlastně i ta nová skládka, kterou jsme tady zmiňovali, když jsme se o tom parku bavili, že vlastně ta skládka tam roste a stává se z ní opravdu jakási krajinná dominanta, protože pro nás vždycky, když komponujeme nějaký prostor, je důležité to, kam se díváme, co vidíme a co třeba vidět chceme a co vidět nechceme. Takže tu skládku v podstatě bereme jako takovou výzvu, že až se dokončí skládkování, tak by se tam mohly provést opravdu nějaké pěkné, citlivé krajinářské úpravy a ta dominanta by mohla být hodně zajímavá. A právě z toho parku a zejména z plochy nebo z hladiny Rybníka bude dobře vidět. Tady pak je jasná návaznost právě na ten lesopark Vodranty, na koupaliště a stadion, takové to sportovní a rekreační zázemí na druhém břehu, nicméně chybí taková ta přímá provázanost. Když se podíváme do historie, tak vlastně už od těch nejstarších císařských otisků z toho roku 1826 je vidět, že ta vlastně situace okolí parku je stále stejná. Je tady podměstský Rybník, park Vala stále pod hradbami, hradby tady vlastně jsou čitelné a tahle situace vlastně probíhala až dodnes, takže žádné velké razantní změny v tom území v historii už nenastávaly. Z historie také víme, že Rybník sloužil k rybaření, k veslování, pod hradbami, že se pěstovaly nebo rostly ovocné stromy. A tady je vidět právě to městské panorama s Lipovou alejí z nějakých 20. let. Takže takové to panorama, o kterém hovořím, je opravdu čitelné už z těch historických fotografií. Když se podíváme na hodnoty a negativa místa, tak znova je tady vidět ta velká hodnota, to jsou ty hradby a to panorama města, které přehlížíme přes hladinu Rybníka právě v popředí s parkem Vala. Další hodnotou toho území je ta návaznost na staré město, je to přímá pěší návaznost na obou koncích parku a velkou hodnotou je také promenáda a blízkost vody, kdy ta voda je vždycky takým fenoménem, ke kterému člověk se rád přibližuje, rád se ho dotýká. Negativa, máme tady dosluhující mobiliář, poměrně nedostatečné osvětlení, takže tohle jsou jedno z negativ. Dále potom tady máme
borovice husté poměrně, které cloní pohledy na ty hradby, což vnímáme také trošku jako negativa, zejména i pro památkovou péči je to vnímáno jako negativa, nicméně jsou to zdravé a hodnotné stromy, takže si na určité etapy počítáme. Pak tady z těch našich průzkumů máme tady jedno místo, které je takové podmáčené, pravděpodobně tam bude pramen u hradeb. Tohle místo nebo vlastně tenhle ten, jak můžeme vnímat, jak pozitivně, tak negativně. My se snažíme vždycky ty vlastně nějaké aspekty, které se tam objeví, vnímat spíš jako výzvu, než jako negativum, takže i s tím tady budeme pracovat. Potom je tady zase takovým jako plusem, minusem dynamika terénu, která může být také samozřejmě zajímavá, někdy může působit jako překážka. Máme tady významné stromy, to jsou třeba ty ořešáky u hrade, které jsou takovými krásnými dominantami a dotvářejí ten prostor. A pak tady máme vlastně v posledních letech provedené dosadby v rámci toho operačního programu životního prostředí, kde někdy ty výsadby hodně doplňují prostor, někdy už to není tak ideální. Takže to jsou taková jako základní východiska, která jsme brali v potaz, když jsme navrhovali novou podobu parku. Co bylo naším záměrem? My ten park vnímáme tak, že by to měl být park reprezentativní, měl by to být park promenádní, kam se lidi přijdou projít, stráví tam čas, mají šanci se potkat, posedět na lavičce a kochat se právě tím výhledem, jak na hladinu rybníka, tak vlastně i na tu okolní zeleň a vlastně mít to jako takové nedělní nebo prostě každodenní korzo v pěkném prostředí. Důležité pro nás je právě i to propojení s okolím, kdy, jak jsem říkala, je to dobré propojení do středu města a zároveň i do parku Rudolfa Těsnohlídka, takže ta promenáda vlastně může pokračovat i dále právě do tohoto parku, případně i kolem dokola, kolem rybníka. Co chybí, je právě takový nějaký přímý napojení na ten druhý břeh. Co je dalším tím bonusem a vlastně motivem, který jsme chtěli hodně využít, je blízkost vody. Vody se člověk rád dotýká, chce být v její blízkosti, je tam vždycky co sledovat, takže to je velký kredit tohoto prostoru. Historické hradby. To vnímáme opravdu také jako velmi hodnotnou kulisu vlastně celého toho parku. Je to jakési vymezení, ten park má svoje zázemí a ty hradby krásně se zvedají ty pohledy potom dominantám města k těm věžím, které se tam vykupují vzadu. Dále my pracujeme hodně samozřejmě s vegetací, kdy vlastně ten park dokáže být v každém období různě proměnlivý. Pohovořím o tom později, ale jsou to třeba na jaře vykvetlé narcisy, které mohou růst v travnatých plochách, na jaře udělají velký efekt, potom odkvetou a ten trávník se začne běžně kosit, takže není to potom nějaké náročné na následnou údržbu. Chceme navrátit ovocné stromy a potom i odkázat na nějaká místní názvy, které tady jsou, jako je například potok brslenka, to znamená výsadba brslenu drobného množství. Vybavenost mobiliáře. Dneska ten park není příliš vybaven, je tam pár laviček. Pro nás je to velmi důležité nabídnout různé typy právě toho mobiliáře, ať už je to klasická lavička s područkama, ze které se pohodlně vstává všem skupinám, zejména seniorům. Potom to mohou být různé takové pobytové dřevěné paluby, anebo právě různá mola, která mohou být vyvedena až nad hladinu toho rybníka, takže člověk má opravdu šanci být v kontaktu s vodou velmi blízko. Bezpečnost, to je důležitý aspekt všech veřejných prostorů. Tady je to spojeno zejména s kvalitními povrchy cest, aby člověk nezakopával, nepadal do nějakých výmolů a rigolů. A potom je to samozřejmě osvětlení, kdy člověk ví, že tím parkem může večer jako projít a není tam vystaven nějakým tmavým koutům, kde může být překvapen. Potom jsme vlastně hodně diskutovali o tom, že v Čáslavi jsou významní rodáci z takového toho filmového nebo kulturního světa, jakým je právě třeba Miloš Forman nebo Rudolf Těsnohlídek. A tenhle ten park jsme právě chtěli věnovat Josefu Svobodovi, což byl významný scénograf. No a pak si děláme nejradši ještě rešerše přímo v terénu. Bavíme se s lidmi, které tam potkáme, takže potkali jsme tam právě skupinku mladých hochů, který právě jsme se ptali, jak se jim park líbí, tak se jim vesměs líbil. A na co hodně upozorňovali, tak je to právě, že jim chybí takový přímý propojení na ten druhý břeh, kam chodí sportovat a tak dále. Takže i další informace, ale tohle byla jedna z takových informací, které se opakovaly často, tak to pro nás je taky důležitým vstupem.
Když se ještě vrátím k tomu scénografovi Josefu Svobodovi, my jsme opravdu to jeho téma se snažili co nejvíc nastudovat, protože on působil v 60. letech, byl to průkopníkem Laterny magiky a ty jeho scény byly opravdu velmi výrazné. On hodně pracoval třeba právě se schodišti a s rampami, hodně pracoval se světlem, dokonce některé světlo je i pojmenované po něm, divadelní speciální svícení, hodně se věnoval stínu hře, projekci a zrcadlení. A my vlastně všechny tyhle prvky dokážeme v tom parku v jisté transformaci nebo v nějaké reminiscenci využít a vlastně to dílo toho Svobody tady jistým způsobem připomenout. Tak a teď se dostáváme k tomu samotnému návrhu. Tady vidíte celkovou situaci, ale protože ten park je hodně dlouhý, tak já to potom vezmu podrobněji a budeme se věnovat těm jednotlivým částem, ale tady na té celkové situaci bych jenom chtěla upozornit na to, že to, jak jsem zmiňovala, že chceme, aby ta voda, ten rybník se co nejvíc využíval, tak tady bychom chtěli zřídit právě klíčovnu lodiček i s takovým tím zázemím, který je nezbytný pro to, aby člověk v parcích mohl trávit kvalitně čas. To znamená nějaké sociální zařízení, toalety, ideálně i třeba bistro malé, takže tady by člověk si mohl půjčit lodičku, krásně si užívat plavbu po rybníku a zároveň se občerstvit a strávit tady krásně celé odpoledne. A jelikož ten náš park, to naše řešené území je dost úzké, tak jsme se domlouvali, že vlastně tohle zázemí by potom mohlo být tady v parku Rudolfa Těsnovítka. Tak. Já když to vezmu po těch jednotlivých vrstvách, které tady v tom parku máme, takže tady máme téma cestní síť a vstupy do parku. Park je teda podlouhlý a dneska tam máme cestu podél vody a potom tady máme takovou vrchní užší promenádu. Vzhledem k tomu, jak je právě terén dynamický, tak my obě cesty vlastně potvrzujeme v těch stávajících trasách a obnovujeme je tím, že vlastně tato ta promenáda spodní. Tu chceme mírně rozšířit tak, aby měla alespoň 4 metry, protože tady nám to dovolí to, že my potřebujeme zpevnit hranu rybníka. To znamená, že se maličku můžeme směrem do toho rybníka rozšířit přibližně o ten metr, tak aby tady opravdu dole ta promenáda mohla být široká a vyšlo se sem dost lidí, netlačili se a nebyly nějak v kolizi. Měl by to být materiál, by měl být nějaký litý povrch, třeba propustný, probarvený beton, aby to zapadalo do toho historického kontextu toho parku. Tak potom vystoupáme vlastně tady nahoru po té užší cestě, kterou chceme obnovit také ve stávající trase. Tady se naštěstí v okolí Diakonie nabízí to, že se cesta dá přimknout blíže nebo více do zahrady Diakonie, takže tady, kde dneska je to opravdu velmi špatně schůdné, tak tam se bude dát krásně vyhnout. A zároveň tady máme i tuhle propojku obou cest. Tuhle cestu, protože je úzká a prochází tady opravdu už jako na takovém úzkém hřebínku, tak ji navrhujeme z odseků, kamenných odseků, které se dobře skládají a dobře dokážou reagovat na terén. Místy to bude také podpořeno zítkou, tak jako je to dneska. Prostě cesta celá bude muset být vyspravena a obnovena. Tady potom vidíte ty návaznosti právě na to staré město ke svatému Petru a Pavlovi a tady potom k tomu Komenskému náměstí podél Diakonie. Tady máme detail řešení toho nástupu v té vlastně západní, do severozápadní části, kdy tady je pro nás už takovým východiskem právě zhotovená cesta, která je tady v té části směrem nahoru ke kostelu, té ulici Žižkova brána, kdy částečně je tady schodiště, takové to široké s nízkým schodem a po straně je rampa. My vlastně na to dlážení navazujeme a celou tu ulici Žižkova brána bychom chtěli dlážit kamenem, aby to bylo opravdu důstojný nástup. Chtěli bychom vlastně zbavit se takového toho rozdílu ulice a chodník, aby to všechno bylo v jedné výškové úrovni a vlastně byl by tady režim nějaké pěší zóny v této ulici. Samozřejmě se zachováním vjezdů a parkování do těch objektů, které tady jsou. Na té druhé straně bychom právě chtěli zopakovat ten princip těch schodů a souběžně rampy pro právě kočárek nebo pro nějaký pohodlný sjezd dolů s tím, že tady máme trochu méně místa, nicméně celkově 4,5 metru bychom se s tím tady měli také vejít a znova by to bylo celé dlážděné kamenem a až tady na tu křižovatku, abychom opravdu tomu místu dali dostatečnou důstojnost. Tak. Tady jsem potom mluvila o tom propojení na ten druhý břeh.
My jsme o tom hodně uvažovali, těch možností je spousty a máme tady několik limitů. Jedním z limitů je potom rybářský revír, který se nachází zhruba v této části. To máme přímo zakresleno. Podle toho, jak se dneska nebo teďka vypouštěl rybník, tak opravdu ten zákres jsme dostali poměrně přesný. A druhá věc je, že pokud by tady vznikla nějaká lávka, tak potom by bylo znemožněné to proplouvání skrz naskrz nebo z jedné strany na druhé těmi loďkami, což je pro nás poměrně žádoucí. Proto jsme vlastně volili nebo zamýšleli se nad tím, jak by toto šlo vyřešit a napadla nás taková poměrně jednoduchá varianta, kdy tady bychom ty břehy propojili jednoduchou dřevěnou lávkou s tím, že v této části, kde jsme nastoupáni výš, než potom je to v téhle části, tak se nám dostává ta možnost, že tady vlastně vzniká místo, kde dokážeme pod tou vlastně promenádním molem podeplout loďkama. A tady už se vlastně ta lávka dokáže dostat na hladinu, vlastně na hladinu rybníka, zhruba, jak to vidíte tady v nějakých těch inspiračních fotografiích. Určitě by to nemělo být žádné ukázalé mostní monstrum, mělo by to být jako jednoduchá dřevěná lávka a dosednout tady na druhý břeh návaznosti, potom na přechod a celkově vlastně bychom měli ten park hezky zokruhovaný a lidi by se z toho starého města dostali do těch modrantů mnohem s nás, než aby šli po silnici přes hráz. Tady je to vidět vlastně v těch charakterech, tady je zakreslená ta trasa toho rybářského revíru. A tady už je ta lávka zhruba, jak bychom si ji představovali tvarovanou. To tvarování vychází vlastně z toho, že ta lávka by měla být dostatečně široká, aby nemusela mít zábradlí, to znamená 4 metry přibližně. Je to podle toho, podle mola, které je třeba ve Stromovce, kde je přesně v téhle šířce a není tady potřeba zábradlí. A zároveň tady v téhle části bychom tento molo chtěli rozšířit a udělat sem takové sedací schody, aby právě odsaď si člověk mohl užívat ten pohled na to panorama města. Zároveň bychom sem chtěli ještě umístit i vodní střih, takovou vodní oponu, kterou si vlastně vypůjčujeme z té scény Josefa Svobody, ať už to bude mít takový podobný charakter jenom jednoduchého střiku nebo více rozstřiků, ale je to opět něco, co tu hladinu oživí, může se to spouštět v nějakou hodinu nebo v nějaký čas, může to být večer nasvětleno, je to vždycky nějaký prvek, který oživí zase to dění na té hladině, okysličí to i vodu. Tady jinak samozřejmě zachováváme prostor pro výlov rybníků, takže proto tady ta lávka dosedá v této části a bude tady vlastně návaznost na nový přechod pro chodce. Tady vidíte tu lávku v jednoduchém zákresu, kdy teda člověk přichází, tady se pohybuje víceméně po hladině, tady je ta sedací část, kde se mohou rozšiřuje, koukáme se na hradby, na park Vala a tady v té zadní části už vidíte, že ta lávka trošičku stoupá a umožňuje v této části právě podepnutí vodičkama. Jinak byla by to jednoduchá vlastně na jednoduchá konstrukce dubová na dřevěných pilotech, tak jak se taková to mola zakládají. Tak potom dalšími prvky, právě odkazujícími se na dílo Josefa Svobody, ale zároveň plnícími nám tady důležité funkce, to jsou schodiště a platformy. My tady děláme novou propojku mezi tou horní a dolní cestou. Navrhujeme tady široké schodiště, které by mělo sloužit převážně k takovému posezení a dívání se zase na hladinu vody, sledování té promenády, vůbec sledování toho děje, anebo by se tady mohly konat i nějaké drobné divadelní představení nebo nějaké drobné události. Těmi moly, které nám přijdou hodně zajímavé, vstupujeme i právě nad hladinu rybníka, takže na ose tady toho schodiště máme jedno molo, tady bychom umístěvali druhé molo a máme tady ještě jedno takové zajímavé molo, které by navazovalo na schodiště, které by bylo zase jenom velmi úzké a sloužilo by jako taková rychlá spojka. Tady vidíte jenom charakter toho dřevěného schodiště, nebo mohlo by to být betonové schodiště s nějakými dřevěnými prvky, slouží to pro oddech. Mola slouží jednak pro posezení, mohou být různě tvarována, mohou zde lidi přikotvit loďku, jít se projít nebo prostě jenom tak posedět na tom molu. A tady právě to úzký dřevěný schodiště, máme ho v několika parcích a je hojně využíváno právě jako taková fit stezka pro sport, kdy tam lidi běhají nahoru a dolů a zlepšují si kondici. Tak vybavenost mobiliářem, to je důležité téma. Myslíme si, že v tom parku by mělo být dostatek laviček, aby opravdu lidi si mohli sednout do různých míst. Někde bude víc slunce, někde bude víc stínu, někde budete blíž u vody, někde budete mít větší soukromí.
A právě jsem zmiňovala, že ty charaktery sezení mohou být různé. Ty červené body to jsou klasické lavičky, žluté body to jsou moa nad rybníkem, modré je to posedové sedací schodiště a ještě jsme sem umístili takovou dřevěnou palubu právě pod korunami těch borovic, kde člověk může tak různě posedávat, polehávat, prostě je to takový jiný typ posezení. Tady vidíte jenom charakter těch laviček, měly by to být dostatečně bytelné lavičky, samozřejmě s těmi područkami, s opěrkami, mohou být po jednom, nebo to mohou být dlouhé lavice, které vybízejí lidi, aby seděli společně. A samozřejmě ta moa dotyku s vodou, to je taková vlastně ten kredit, který tenhle park má oproti jiným, že má opravdu tu vodu hodně na blízku a chtěli bychom, aby člověk se té vody mohl dotknout. Tak potom té základní vybavenosti určitě patří i stojany na kola. To předpokládáme, že by bylo v tomto místě, kde očekáváme velké nebo velkou koncentraci lidí, kteří se zde budou zastavovat, protože je tady to mou, je to nedaleko té lávky, je tady i to schodiště. A bude tady právě umístěna informační cedule, kde právě bude popsáno to dílo Josefa Svobody, mohlo by tam být QR kód s odkazem potom na nějaká na ukázky z jeho divadelních her nebo vůbec na nějaké jeho scény. Určitě by mělo být i na začátku parku, kdy člověk přijde z toho města, aby věděl, v jakém prostoru se nachází, co tady může zažít, jak se tady má zorientovat s tou cestní sítí a tak dále. No, odpadkové koše, to je standard a celkově ta vybavenost by měla odpovídat tomu, že ten park bude využíván intenzivně. Potom, co jsem zmiňovala, je to podtržení významu místa vegetací. Tady na té staré fotografii je vlastně čitelné to historické stromořadí lipové, které dneska není tak úplně čitelné, protože je podsázeno keři. Určitě tu lipovou alej, pokud tam chybí, bychom chtěli dosadit a potrhnout ten její význam. Samozřejmě pokud se trošku zředí ty keře, tak člověk to bude vnímat víc jako solitérní alejové stromy, což by bylo žádoucí, aby zase se nám trošičku uvolnil pohled na to panorama města. Dále tady máme ze stávajících druhů důležité červenolisté buky, které probarvují během vegetace, takže tvoří takové vlastně stromové akcenty. A pak jsem zmiňovala právě ještě ty solitéry na těch hradbách, což jsou zejména ty ořešáky, které nám tam dneska dělají takový krásný charakter. A z těch nových vrstev, které my bychom sem chtěli přinést, jednak tady máme místa, která nejsou tak pobytově využívaná, takže tam bychom založili květnaté louky, které jednak nejsou tak náročné na údržbu, kosí se dvakrát ročně, jsou bohaté na různé druhy bylin a travin, takže tam opravdu lákají různé druhy hmyzu a motýlu, všeho možného. Tady ještě v této části máme historické budovy, které bychom chtěli, aby získali nějaké důstojné předpolí, takže tady máme trošičku takovou zavádějící inspiračku nějakého zámečku, ale to předpolí si dovedeme představit opravdu důstojnější s nějakými malokorunými stromy, něco, co bude akcentovat ty vstupy, protože ta budova má takovou symetrii, takže takovou klasickou kompozici. Potom, jak jsem zmiňovala, pod těmi hradbami se vždycky pěstovalo drobné ovoce. My bychom sem chtěli vrátit nějaké původní ovocné odrůdy, které se v kraji vyskytují jako připomínku toho, co se tady pěstovalo, kdyby to mohlo být označeno cedulkami, aby lidi věděli opravdu, jak se ty které odrůdy jmenují a mohli si tady i ty jabka nebo hrušky, co bychom tam vysadili, nazbírat. Tady jsem zmiňovala, že v této části máme mokřad. My bychom z něj chtěli udělat jenom takový malý vodní biotop, to znamená, ta voda tam je, je to podmáčené, takže bychom vytvořili takové malé jezírko, které by bylo přirozeně napájeno právě tím pramenem a zase byl by to nějaký biotop pro žáby nebo další drobné živočichy. Byla by tam určitě lavička, aby člověk zase se mohl pokochat blízkostí té drobné vodní hladiny. A pak jsem zmiňovala odkaz právě třeba na tu brslenku, která tady protéká, takže vysadili bychom sem pár brslenů, aby opravdu ten druh, po kterém je říčka pojmenována, se tady objevil. A potom takovým jako výrazným jarním aspektem, kterým bychom chtěli park oživit, jsou právě ty cibuloviny v trávníku. Velký efekt dělají právě třeba ty narcisy, které dokážou dobře splanit.
a na jaře vykvetou, ta kombinace se dá udělat taková, že ty narcisy kvetou opravdu třeba 3 týdny, prostřídají se tam různé druhy a pak pomalu upadnou a trávník se pak začne kosit běžným způsobem. A výhodou je, že se nevyndávají z půdy, zůstávají tam nastálo a dokážou právě krásně splanit, takže tam jich je potom víc a víc. Tak, potom jsem mluvila o tom, že to panorama města je dneska trošičku cloněno těmi hustými výsadbami borovic, to jsou tady ty červeně vyznačené bloky. Kdybychom chtěli, ale opravdu postupně v čase trošku redukovat, ale samozřejmě nebudeme kácet zdravé stromy, takže vlastně jakmile ty stromy začnou vykazovat nějakou známku chřadnutí nebo zhoršeného zdravotního stavu, tak pak je důvod je kácet, ale ne dříve. No a dalším tématem, s kterým pracoval Josef Svoboda, je osvětlení. On opravdu pracoval hodně expresivně s tím osvětlením. My tady můžeme simulovat také jakési scény, kdy můžeme svítit různým způsobem hradby, ať už se budeme soustředit na strukturu těch hradeb, těch kamenů nebo celých ploch. Můžeme tady nasvítit jednotlivé významné stromy a nebo prostě zkoušet nasvětlovat prostě dominanty, jako jsou ty různé bašty na hradbách. Samozřejmě takové efekty jako promítání nebo barevné osvětlení už je taková nadstavba, ale je to něco, co se tady může odehrát v menší míře taky. Vnímáme to, že to je slavnostní osvětlení, to znamená, že by to nesvítilo zcela běžně, ale jsou to nějaké takové pak už třešinky na dortu, kterými by ty hradby nebo ten park mohl být ozvláštněn. Samozřejmě mezi takové standardy patřilo potom osvětlení těch obou cest, ať už by to byly stožárové, klasické svítidla, stožárová svítidla nebo malé sloupky, které se svítí zejména na tu spodní část. Osvětlení mol, aby bylo jasné, kde to mol končí a člověk tam úplně nezahučel do vody. Samozřejmě osvětlení těch schodišť, tak to patří k takovému základnímu vybavení. Celkově však ten koncept osvětlení vnímáme tak, že člověk by se měl pohybovat ve večerních a nočních hodinách v tom parku bezpečně, ale rozhodně by ten park neměl být přesvětlen. Naopak respektujeme i to, že je tam nějaká biota, takže třeba chceme využívat světla, která ve dvě nebo v nějaký časový režim se stlumí, ta intenzita není tak vysoká, aby právě jsme nerušili hnízdící ptáky a tak dále. Tak tady je jenom zaznačené zhruba, jak by mohlo být to osvětlení rozvrženo, nasvětlení hradeb, nasvětlení nějakých výrazných dominant a potom samozřejmě nasvětlení té spodní pěší promenády i té horní cesty, včetně té cesty Žižkova brána. Tak tady máme takový malý zákres, jak si to zhruba představujeme. Tady to jsou ty paluby pod těma borovicema, jednalo by se opravdu o dřevěné, jednoduché vlastně platformy, na kterých člověk může posedět, pobývat. A výhoda tohohle místa je, že je zvýšené, že tady je odsaď krásný výhled dolů právě na ten rybník, nebo člověk sleduje zase, co se děje dole na té promenádě. Je tady taky vidět, jak pracujeme i dneska s těma rákosinama, které pokrývají celý ten břeh. Tím, že my ten břeh budeme opravovat, tak vlastně nemusíme mít ty rákosiny pak už ve všech částech. Naopak je pro nás žádoucí někde se dotknout té vody přímo, ať už by člověk byl na molu, anebo jenom z té cesty by ten dotek vody byl bližší. Tak a tady máme zakreslené to, právě to posedové schodiště, které jsme si vypůjčili trošičku právě ze scény Oidipus Vladař. Je to zase jedna z těch svobodových scén. Takže schodiště by bylo opravdu velkorysé, jedná se o jednoduché betonové schodiště, jsou tam vložené dřevěné sedáky a opět z toho schodiště člověk může jako schlížet na to, co se děje na promenádě, co se děje dole u rybníku, jo, je to zároveň i ta pěší propojka z těch dvou cest. A tady zároveň na té stejné ose ještě vidíte i ten biotop, ten vodní prvek, který tady vzniká tím, že tady máme pramen a chtěli bychom ho využít, takže vzniká nám tady malé jezírko, lavička a celkově ten prostor je tímhle s tím oživen, včetně umístění mola přímo zase na hladině rybníka. No a to je asi všechno, co bych vám k té koncepci parku dneska chtěla říct, takže pojali jsme to, doufám, s pokorou k tomu místu, které je velmi krásné, které na nás velmi zapůsobilo a snažili jsme se mu dodat nějaké drobné prvky právě i s odkazem na toho Josefa Svobodu, který si myslíme, že tam patří a že právě v tom parku se může krásně odzrcadlit ta jeho
to jeho dílo a zároveň ty prvky být dobře užívány návštěvníky parku. Takže děkuji za pozornost. Tak já také velmi děkuji paní architektce a teď přichází ta chvíle, kdy samozřejmě budeme rádi, když se budete ptát, nebo když budete mít nějaké postřehy, jak cokoliv by šlo pak zakomponovat, tak je právě teď ten prostor. Tak vás poprosím, ten, kdo bude chtít mluvit, tak jenom, jestli byste se přihlásili. Tady paní Obořilá už se hlásí tou tlapičkou, přesně to je ono. Moc děkuju. Takže prostor pro paní Obořilovou. Děkuju. Dobrý den, já vás všichni zdravím. Doufám, že mě slyšíte. Projekt vypadá moc hezky. A já jsem jenom chtěla se zeptat, jak se tam řeší WC. Nevím, jestli se bude řešit třeba vedle v tom parku Rudolfa Těsnohlídka, ale jak paní architekta zmiňovala, je tam pravděpodobnost velké koncentrace lidí a vlastně v této části Čáslavy jako veřejné WC chybí. Od dětského hřiště vlastně až tady po Žižkovu bránu, tak jestli je to nějakým způsobem v plánu. A pak druhý poznatek. Víme, že v současné době se na Valech koncentruje, řekněme, zvláštní odrůda lidí, zvláště ve večerních hodinách, tak jestli by nestálo za úvahu ten park vůbec jako na noc zavřít, protože vlastně přístup je tam od Žižkovy brány a pak od Diakonie, takže vlastně nějaká brána by to prostě mohla řešit a tím pádem by tam nemuselo být ani tolik osvětlení a příroda by si možná oddychala ještě víc. Děkuju. Tak já teď nevím, děkuji za dotazy. Já nevím, jestli paní architektka chce na to odpovídat, nebo jestli mám já. Asi vy, nechám to na vás. Dobře, děkuji. Máte pravdu, ty toalety tam chybí. V podstatě my už máme nějakou, řekněme, předstudii parku Těsnohlídka, takže počítáme s tím, že by zhruba tam, kde je workoutové hřiště, tak někde zhruba v těch místech, říkám, že přesně u toho, by mohlo vzniknout i, jakoby, řekněme, lehké kafébar samoobslužný a zároveň by tam měly vzniknout i toalety, které by tam vlastně byly a byly by důstojné a dostatečné, nejenom vlastně nějaká tojtojka, která by tam byla. A i nějakým je tam zamyšlení i to, že vlastně ta promenáda by pak samozřejmě pokračovala dál do toho parku R. Těsnohlídka. Mimochodem řešíme i teda toalety, teď řešíme i celé náměstí, včetně teda toalet na náměstí, protože my v podstatě nemáme ani bezbariérové toalety, takže kdo sem přijede na vozíčku se podívat do našeho města, tak musí v podstatě jen do Kauflandu. Takže tohle musíme řešit taky, ale počítáme s tím, máte pravdu, jsou tam potřeba. A akorát na to přímo v tom parku Vala, tam je to velmi úzké, tak tam by to asi ta stavba v sama o sobě vypadala zvláštně, vlastně by to narušila ten pohled na ten nejhezčí pohled, co máme na město, takže proto to posunutí o kousek dál. A co se týče bezpečnosti, určitě park musí být bezpečný. Každý městský park musí být bezpečný, musí být průhledný. A je to otázka, protože tam je i tolik toho nasvětlení, to znamená, jak ty poziční světla dole, tak ty vlastně veřejné stožáry, veřejné osvětlení v tom středu a pak i nasvícení těch hradeb. Nepřemýšleli jsme, pravda, na tom, to nás vůbec teda ani s tím nenapadlo do teďka jakoby zavírat ten park. Je to otázka, já bych raději, ono ještě, jak je ta covidová doba, upřímně řečeno, jsou zavřené restaurace, tak teď je to teda hrozný, to je pravda, že se tam večer stahují lidi. A prostě se pije jako ve velkým. Takže spíš já bych dal teda, aspoň za mě, takový poznatek, já bych raději tam nastavil kameru stálou s nahráváním a městská policie to má hned za rohem, dostatečně bych to nasvětlil, protože víme, že tam, kde je světlo, tak tam se špatně dělají neplechy a radši bychom ho nechali průchozí. Ale to je jenom první věc, která mě napadá. Nicméně uzavří to od do je taky nějaké řešení a děkuju za ten podnět a budeme si ho pamatovat, protože i s tím se dá samozřejmě pracovat. Takže jestli vám to takhle stačí, nebo jestli máte nějakou doplňující otázku teď na paní Obořilovou. Mně by to asi takhle stačilo, jenom že v nedávné době jsem se byla podívat v Kolíně a tam právě za kostelem svatého Bartoloměje je jako úžasný park, nebo úžasná prostě jako rekreační oblast a ta se prostě v 8 zavírá, díky tomu tam jsou prostě krásné funkční toalety, všecko je přístupný a myslím si, že jako je to hodně daný tím, že se tam prostě zavírá.
a tím pádem se tam jako večer v noci lidi nestahují, protože i vedle světlých míst v noci máte tmavá místa, kam prostě v létě si sednete na trávu, nepotřebujete lavičku. A tak to by byla jedna věc, ale ještě jsem na to chtěla reagovat jinak, že sice kamery jsou řešení, ale zase, aby jsme tu městskou policii nezahltili tak, že prostě chudák jenom pan městský policista tam bude mít před sebou 100 obrazovek a on z nich určitě jakoby není schopný jako hnedka rozklíčovat, kde se co děje. Takže vlastně tohle to je taková věc, kterou, která by se tím jako dala odstranit, no. Jako dá tam nějak ránu, mříž a tak. Určitě máte pravdu a já v Kolíně to znám, tam jsem byl se podívat, tam se to chlapům z Kolína opravdu povedlo a musím říct, že to je opravdu krásná záležitost a je to dobrý podnět. Nás to nenapadlo, musím říct, a budeme s tím pracovat. Děkuju. Tak, jestli můžu poprosit, teda hlásil se nám v pořadí ZN host, tak úplně umím rozklíčovat jméno, tak jenom poprosím. Omlouvám se, Nezbedová, já jsem to asi špatně napsala. Nechtěla jsem být v anonymitě. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, děkuji. Pohodě. Měla bych, nechci teďka říkat líbí, nelíbí, nebo co se mi líbí, co se mi nelíbí, ale chtěla bych se zeptat, je tam plánované osvětlení těch mol a je tedy něco podobného plánované na té lávce, protože jako chápu, že nemůžeme oplotit každou vodní plochu ve městě logicky, děcka budou chodit k podměšťáku jako k mědnici, ale trošku se obávám, že právě přes tu lávku si budou zkracovat cestu děcka na tréninky a tak dále a ve večerních hodinách, jako aby nám nešuchli do podměšťáku, teda to je jedna věc, to bych se chtěla zeptat. Pak bych chtěla vědět, jestli je tedy nějaký časový plán, kdy by tohle to mělo se uskutečnit a finanční představa. A případně, jestli počítáte s tím, že by se vlastně udělalo všechno, co je v tom projektu, anebo jestli je to určitý nástřel, který se bude třeba nějakým způsobem ředit, nebo ještě by tam mělo něco přibýt. To jsou otázky. A jenom postřeh a už dám pokoj ohledně kamerového systému. Trošičku si myslím, je to místo, který bude prýma na rande. Teda mě se to netýká, ale mladých. Jestli ty kamery to prostě nezlikvidujou, no, takovou určitou i intimitu toho místa, dejme tomu. No. Myslím si, že třeba i se zamyslet. Ale zase rozumím bezpečnosti, to jako nespochybňuju, jenom že mě to tak napadlo, když se o tom mluvilo. Takže jestli můžu zopakovat ty dotazy. Osvětlení lávky, kdy a za kolik ta akce. Dobře, děkuji. Já asi poprosím paní Foritu na tu první otázku, osvětlení lávky. Jasně, tam vlastně teďka, jak jsme navrhli to osvětlení, tak je to nějaká základní koncepční úvaha, tím, že se to musí dál rozvíjet, přesně zohledňovat všechny tyhle ty potřeby a parametry. Za mě určitě není problém to molo, tu lávku přes ten rybník nasvítit, ať už, jak říkáte, tam budou večer třeba chodit lidi zkracovat si cestu, což je i jeden z těch smyslů toho, proč tam tu lávku děláme. Takže určitě nějaký decentní osvětlení, aby přesně četli, kde je hrana toho mola, je za mě možná. Jinak, co se týče celkově té bezpečnosti, to asi tady bude hodně diskutovaný, jestli kamery nebo ne kamery. My máme zkušenosti z těch parků, že jakmile ten park opravdu začne fungovat tak, že má opravené cesty, že má vlastně osvětlení tam, kde má být osvětlení, to znamená, že člověk, když jde po cestě, tak jde pořád po nějaký osvětlené části, tak vlastně i mizí tyhle ty jako negativní jevy a nemusí tam úplně na každém rohu být kamera, aby opravdu, jak říkáte, tam nějaká jakoby privátnost nebo nějaká takováhle jakoby bez velkého bratra zóna zůstala. Ale ten park jakmile prostě bude opravený, bude pod dohledem, bude tam světlo a ten policajt se tam může prostě občas večer projít, ty lidi budou vědět, že tam nějaká hlídka občas projde, tak to docela k tomu, aby se tam vymítili tyhle ty činnosti, docela často stačí. Tak to asi za mě. Ano, děkuju. A teď nějaká časová osa. V podstatě po tomto veřejném projednávání my vyhlásíme pak výběrové řízení na projekt, na prováděcí projekt. A předpokládám, že začátek realizace tím pádem spadá do roku 2022. A co se týče vůbec financování,
tak tam bude úplně první pročátek, který bude muset se udělat, tak je to ta opěrná vlastně stěna dole od rybníka, kde dochází k degradaci vlastně toho břehu. Ta sama o sobě by mohla stát, a to je velmi hrubý odhad, kolem 7 milionů korun. Následně tedy, myslím, že ta otázka byla i, jestli všechno, co jsme dneska viděli, tak bychom chtěli realizovat. Ano, chtěli. A projekt, vlastně ten prováděcí projekt už nám víceméně dost jasně řekne, kolik to bude stát peněz. Nepochybuji, že to bude v desítkách milionů korun. A budeme schopni to, řekněme, dělat podle toho, jak město bude mít peníze na etapy. Můj jenom odhad, tak jak jsme na to koukali, tak umím si představit, že budeme někde kolem třeba 30 milionů, ale to berte to s velmi velkou rezervou. Budeme mnohem moudřejší při projektové dokumentaci. Nicméně realizace, začátek realizace je rok 2022. Tak, já nevím, jestli paní Nezberová, jestli ještě nějakou doplňující otázku, kdyby se vám to takhle stačilo. Myslím, že ne, děkuji moc. Dobře, není záč, děkuji. A hlásí se kolega, pan zastupitel, pan Urban, tak jestli můžu poprosit. Dobrý den, všem přeju. Dobrý den. To, poslouchal se zájmem z jednoho prostého důvodu, protože myslím si, že to místo je opravdu krásný a stojí za to ho nějakým novým, moderním způsobem s vazbou na historii a tradice oživit a pokusit se o to, aby to místo žilo mnohem víc, než je tomu možná do současné doby, nebo jiným způsobem, než je tomu v současné době. Takže jakoby ten záměr v zásadě jako bych přivítal a poslouchal jsem velmi pozorně paní architektku. Nicméně mám jakoby k tomu několik poznámek. Začnu od konce, od vyjádření pana místostarosty. Já si teda nemyslím, že na základě toho dnešního jednání by měl být už zadán projekt. Protože jestli tohle máme považovat za diskuzi s občany Čáslavy, když se podívám na stav přihlášených, to samozřejmě není vaše vina, ale těch, kteří se nepřihlásili, nicméně asi tahle ta cesta není úplně definitivně optimální. No tak tady napočítám do 20, nebo kolik tady je lidí, možná ani ne. To určitě není reprezentativní počet občanů Čáslavy, kteří by se vyjádřili k tomu, že tímhle směrem se máme vydat a máme už zadávat nějaký prováděcí předpis, který bez pochyby bude stát spoustu peněz. Nicméně, mně se jakoby spoustu prvků, které tam byly navrženy, líbí. Co považuji za nerealistický ze dvou důvodů, je ta lávka v téhleté podobě. Za prvé, prostě dřevěná lávka bez zábradlí, která zkracuje cestu nejenom jakoby na promenádu, ale všem, mně přijde prostě nebezpečná, nerealistická a v podstatě nemožná, aby to v této podobě tam takhle stálo. To si myslím, že prostě z mého pohledu to není jakoby způsobilý tohle realizovat. A to za prvé, to je hlavní důvod, proč se dívám na tu lávku skepticky, a druhý důvod, proč se nedívám skepticky, je to dřevo, protože tam nějaká dlouhodobá udržitelnost není a určitě ty vynaložené prostředky investiční na tu lávku budou obrovský. To znamená, tahle ta část, jakoby mě se samozřejmě z pohledu, nebo pokouším se, chápu paní architektku nebo lidi, kteří na tom pracovali, že by to bylo skvělý, aby tam nějaký jakoby přemostění s nějakým pohledem na obě strany existovalo, ale tohle jakoby konkrétní řešení mně nepřijde úplně optimální. Takže to já vidím jako dost problematický. Jestli už řešíte kamery, nebo jak tam bude chodit každý odpoledne nebo podvečer policajt, já myslím, že to je jakoby dost brzo, protože jakoby musíme jít nějakým způsobem postupně. No, takže já bych teď neřešil detaily, ale pokusil bych se o to, aby tenhle záměr, který tady navrhujete, byl projednán za účasti mnohem většího počtu občanů Čáslavy.
najděte si způsob, jak to udělat, ale prostě 15 nebo 20 lidí, kteří tady jsou, je podle mě málo. To za prvé, za druhé, až bude ten projekt, až bude schválen nějaký ten záměr, tak pak bych teprve vypisoval nějaké výběrové řízení na projekt a zaměřil bych se teda už i na nějakou identifikaci těch budoucích nákladů a rozdělení do těch rozpočtů těch příštích let. V zásadě ale vracím se na začátek. Já si myslím, že to území stojí za to, aby tam proběhla prostě nějaká změna, inspirace tady našimi předky slavnými je, myslím, jakoby dobrá cesta. Všechny ty prvky, které se týkají toho břehu, tak se mi zdají dobrý. Ale samozřejmě, než bych mohl s tím souhlasit, tak mě nestačí oznámení, že to proběhlo dnes v 17 hodin, ale potřebujeme k tomu mít nějakou velkou, širokou podporu občanů Čáslavy. Takže já stojím o to, aby než budete vypisovat nějaký prováděcí projekt nebo vypisovat výběrové řízení na prováděcí projekt, tak abyste našli způsob, jak tu debatu s občany Čáslavy posílit. Děkuju, to je všechno za mě. Tak já děkuji za podněty. Já nevím, jestli paní architektka by chtěla nějakým způsobem reagovat. Já bych možná jenom k té lávce. Já tady zkusím ještě nazdílet tu stránku. Tak, teď nevím, jestli vidíte, ale nazdílela jsem tu stránku, kde máme inspirační fotografie. My jsme se právě snažili jako zjistit hodně, co nejvíc o tom, jak by tyhle věci měly fungovat. A mám tady dvě realizace, které jsou z Čech. Jedno je právě to zmiňované molo ve Stromovce. Má 4 metry na šířku a nemá zábradlí, nemá vůbec žádnou hranu. A to druhý je ta plovoucí promenáda ve Vesci, kde teda tady mají, tady ta lávka je užší a má na krajích takovou mírně zvedlou hranu, takovou jakousi vodící linii. Oba dva to jsou vlastně veřejně přístupné prostory, ta Stromovka je opravdu enormně navštěvovaná a oba ty prostory fungují velmi dobře. Nejsou tam hlášený denně 4 utonulí nebo něco takového, ale samozřejmě rozumím, ale je to určitě taková věc jako na zvážení, jak samozřejmě k té bezpečnosti ještě přistoupit, ať už je to potom to večerní osvětlení a tak dále, ale opravdu tu Stromovku i já navštěvuju hodně často a prostě proudějí tam a zpátky lidi a jako neshledávám to některá kolizním, ale je to samozřejmě k vaší diskuzi. Samozřejmě v té části, kterou máme tady, kde uvažujeme o tom, nebo že ta lávka trošku nastoupá, aby jsme získali tu výšku, tak tady to zábradlí určitě bude potřeba, to je jasný, protože tady nad tou hladinou už jsme výš, tady jsme téměř nad hladinou. A tady jinak je vidět ten detail trošičku, ten dub, který se na ty lávky používá, on má hodně tříslovin a on právě velmi dobře snáší to zamokření, vlastně veškeré vodní, jakoby piloty a stavby v přístavech a tak dále vždycky byly právě z těch dubových kulatin, protože ten dub opravdu tohle, tu vodu, on to dobře, prostě funguje v tom velmi dobře a dlouhodobě. Takže proto byl zvolený ten materiál dub. Jo, takže to, k tomu jsme přistupovali opravdu zodpovědně, abychom se snažili podchytit jak kvalitu materiálu, nebo respektive ten materiál s ohledem na nějakou trvanlivost, tak potom i na tu bezpečnost. Dobře, já děkuju. Já nevím, jestli pan Urban ještě by chtěl nějak reagovat, anebo jestli mám dát prostor panu Teklovi. No, reagovat na paní architektku, ne, to já tomu rozumím. Prostě je to dělaný z pohledu prostě architektonického, hezky a to já beru, ale prostě z mýho pohledu to musí být taky jako praktický. No, a takže v tom možná máme jakoby odlišný pohled, ale to nic, to je k nějaké debatě. Ale chtěl jsem ještě reakci od vás. Jestli tohle veřejné projednávání za účasti, nevím, jestli jste to mezi tím spočítal, já ještě ne, jestli považujete za uzavřený a pak už budete vypisovat výběrové řízení na prováděcí projekt, já bych doporučoval prostě hledat způsob, jak seznámit občany Čáslavy v nějakém reprezentativnějším počtu, než tak, jak jsme tady dnes přihlášeni na tuhletu online debatu. Tak no to bych chtěl od vás odpověď. A pak samozřejmě, než se zadá ten prováděcí projekt, tak si myslím, že
tam musí být nějaký přeci jen kvalifikovaný odhad těch budoucích nákladů. Děkuji. Určitě na to budu rád reagovat. Ona mi ta otázka možná byla na pana Babiše, ale kdy nás úplně rozvolní, aby jsme se mohli vidět tváří tvář, já se na to těším. Nicméně, počítáme s tím, že může přijít jakákoliv vlna a kdo ví, jak to vůbec bude se vidět. To znamená, že tento vlastně, tato prezentace se nahrává, my ji zveřejníme kompletně, aby mohli se lidé seznámit tím mluveným slovem paní architektky. Zároveň vyvěsíme celou studii na naše webové stránky a vyzveme naše vlastně občany, aby se k tomu mohli vyjádřit jakýmkoliv způsobem, to znamená samozřejmě telefonicky nebo e-mailem. V té době budeme zpracovávat v podstatě dokumentaci pro výběrové řízení, to určitě nebude trvat týden, ale budeme se bavit minimálně měsíc až dva, než se vůbec zpracuje ta zadávací dokumentace pro to výběrové řízení. Tam bychom měli získat další podměty od těch lidí. No a v tu chvíli už bychom rádi vlastně začali soutěžit vlastně ten projekt. Je to i tak, že ty vala jsou dneska opravdu jsou ve špatném stavu technickém, jak mobiliář, ale samozřejmě i chodníky sami o sobě, tak aby jsme se k tomu postavili a v podstatě v tom čase, ten rok 2021 věnovali té projektové přípravě a všem povolením, aby jsme v roce 2022 mohli začít. Takže takovýmhle nějakým způsobem to máme vymyšlené a takhle bychom rádi k tomu přistoupili. Já nevím, jestli takhle stačí teda zodpovězená otázka. Ano, prosím, dejte příležitost dalším. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak hlásil se pan Tekl. Dobrý den, pan Tekl slyší, ale ptá se paní Teklová. Dobře, děkujeme. A takhle, ty nápady, my jsme to poslouchali celý, dívali jsme se, moc se nám to líbí, je jich tam spousta zajímavých těch nápadů, hlavně ta květinová, ten květinová louka, nebo jak se to jmenuje, ale taky no, máme smíšený pocit z té lávky, že vlastně je to moc fajn nápad, my se zaradovali, je lávka, to je to prima, ale vlastně to zábradlí, takhle, jak jste teď ukazovala na těch obrázcích, že to má 4 metry v té stromovce, tak už je to zase o něčem jiným, ale přesto máme prostě dvě malé děti a vlastně asi se nechci dostat úplně do fáze, že takhle lávka bude lákat prostě každýho a ty děti obzvlášť si myslím, no, takže přesně děti půjdou z kroužku a tak dále. Úplně nevím, taky to zábradlí, hlavně mi to teda osobně přijde trochu limitující jako pro větší skupinu obyvatel, než pro ty lidi, kteří by potom mohli chodit, jo? Protože i, já nevím, neumím si moc představit, jestli seniori a tak dále se budou všichni vydávat někam bez zábradlí, když je pod nima voda a tak, tak spíš jenom vlastně takový dotaz, ale ono už to tady teď padlo před chvílí, jestli tam vůbec žádný uvažování nad tím zábradlem nějakým pěkným dekorativním dřevěným prostě není, nebo jako bude, no. Abych na to asi reagovala, my jsme chtěli, u té lávce byla velká diskuze, jestli vlastně dělat nebo nedělat právě z těchto různých bezpečnostních důvodů. My jsme ji vlastně pojali tak, že to je nějaká jako alternativní cesta, že to není žádná jako hlavní cesta, protože to už by pak musel být most se všema regulativama a tak dále zábradlím. Pro nás bylo důležité právě najít nějakou cestu, kdy ta lávka by byla co nejvíce přisedlá na hladině, kromě teda té poslední části, a to z toho důvodu, abychom zase nad tu hladinu už nepřinášely nějaký další vertikály, byť v podobě zábradlí, který by zase se uplatňovaly už v tom pohledu na ty vala, na to panoráma města. Jo, takže proto jsme se snažili, aby ta lávka opravdu jako plula po té hladině a samozřejmě, jestli na ní, já tomu rozumím, prostě dneska tam není, jo, takže všichni si musí najít cestu jindy, ať už jdou teda po té hrázi, nebo jdou potom kolem dokola, prostě musí si najít jinou alternativu a bohužel tato ta možnost je opravdu taková, že řeknu, kdo pro koho to bude nepříjemný, bude se bát, tak to pro něj asi úplně není.
ale my bychom to chtěli udělat tak, aby to bylo, řeknu, co nejvíc jako pohodlný, bezpečný, ty prkna budou na sraz, to znamená, nebude to nějaký děravý, jo, ta plocha bude rovná, bez nějakých hrbolů, aby nešlo zakopávat, prostě co nejvíc jako pohodlný, jak to jde, ale pořád v nějakém režimu prostě vodní nebo nějaký dřevěný lávky nad hladinou, kdy každý by si měl zvážit, jestli jako je to pro něj příjemný tam přejít a nebo jít prostě okolo po těch cestách, které jsou jako regulérní a trošku si tu cestu prodloužit tak, jak to je vlastně dnes. To jo, ale jestli takhle, mně to přijde moc hezký nápad, takže jenom jako tak přemýšlím, jestli vlastně není škoda, že když už je to podle mě pěkný nápad a bude to stát nějaký peníze a ten smysl to má a ty lidi to bude lákat, protože dívat se prostě uprostřed rybníka na výhled na město a tak dále, je to prostě hezký, ty lidi tam budou chtít chodit. Ale jestli není limitující, když už se něco takového dělá, vlastně to rovnou vlastně nějakým lidem vlastně dá ten předpoklad, že oni na to nepůjdou, jestli to není vlastně jako fajn, jak vlastně myslím, říkám pan Horský, že tady se nemyslelo na ty vozíčkáře dřívá věc, takže se to snaží teď udělat bezbariérově třeba ty WC, tak jestli vlastně není fajn jako uvažovat už tímhle směrem, jako jo, že aby vlastně ta lávka fungovala opravdu pro všechny, že se tam nebudou bát rodiny s dětma se jít projít, nebude se tam bát si to zkrátit senior, může tam ve finále někdo jet i třeba s tím vozíčkem. Jenom jako uvažuju takhle, jo, jestli vlastně, když už je to pěkný nápad a dělá se to, jestli není fajn vlastně myslet rovnou jako taky, aby to bylo estetický, ale aby tam mohli všichni. No, to je asi za mě takhle všechno. Jenom jako hezký nápady, ale tu lásku osobně já bych asi ještě preferovala jinak, no. Jasně, no já myslím, že jsem k tomu jakoby řekla ten přístup, protože to mluví i památkáři, že jo, kteří jako zase říkají, nic už tady se nesmí objevovat v tom panoramatu a tak dále. A musím říct opravdu, kdybyste měli šanci dojet se podívat do té Stromovky, do té Prahy na tohle molo, to prostě, to je plný opravdu lidí a to si troufnu říct, což opravdu starých, mladých, rodiny s dětmi, a jako opravdu to funguje úplně v pohodě, jo, ta šířka, ty 4 metry už je taková relativně jako šířka, kde už nemáte pocit, že na každý kraj, jako z každého kraje spadnete, ale samozřejmě je to nějaký typ jako cesty, který určitě pro někoho třeba nebude úplně přijatelný. Pak pardon, otázka, jestli to nejde teda v tom případě třeba ještě rozšířit a vlastně zachovat tenhle model, ale to nevím, no. Tak děkuju a na shledanou. Děkuju. Tak já děkuju jak paní Teklové, tak paní architektce. A hlásí se pan Tomáš Ouředník. Dobrý den, Tomáš Ouředník. Slyšíme se? Dobrý den. Já mám dotaz právě taky na tu lávku, tady vidím na tom, na té projekční vrstvě, tady je tady pátý kroužek a tam je nějaká rávka, tak, jestli jakoby to je realizovaný, jestli by tam nemohlo být nějaké jako nízký zábradlí, opravdu, že by to bylo vyřešení toho problému, té bezpečnosti, nějakého třeba, nevím tu výšku, ale jestli tady s tím se dá počítat třeba eventuálně. Jo, tady je zrovna teda takový trošku, možná k tomu tématu nešťastný obrázek, protože ta představa je tohle, ale tady spíš ta představa toho stvárnění, ten přírodní materiál jde hezky jako zpracovávat v nějakém detailu. Já nevím, je to samozřejmě asi k nějaký diskuzi celkový, jo, jestli tam prostě po jedné straně dá to zábradlí, jaký by měl mít charakter a tak dále, jo. Ta naše úvaha byla, jak jsem říkala, prostě jenom taková čistá linie nad hladinou rybníka, ale dá se samozřejmě o tom asi diskutovat dál. Zeptám se, náhodou netušíte, kolik, jaká hloubka je v té Stromovce? Se přiznám, že nevím, kolik je tam vodní hladiny, jak je hluboká? No, to se přiznám, že netuším. Já nevím přesně. Nebude to nějaký strašně hluboký, ty rybníky se tam děly poměrně nedávno, 3-4 roky možná, to je, jo, je to nová realizace, tak bych si typla třeba 1,5 metra, něco takového možná. Právě, no, že tady taky samozřejmě podle mě víc vody, ne, jako v Podměšťáku, orientačně. No, tam probíhal ten výlov, teďka nevím, pane Horský, jestli vy si vybavíte, jak to tam je s tou hloubkou. Já si to vybavím velmi dobře.
Ani nebudu říkat proč, ale nicméně bohužel podměstský rybník jako v této části zrovna není úplně nejhlubší. To myslím, že ne, že by tam byly 3-4 metry, tam také není. Ale já myslím, že tady je zejména o malé dítě. A ono to je v podstatě asi, není už tak důležitý, jestli 1,5 m, alebo 1,80 m. Víte, já si myslím, že to je hrozně jednoduchý. Pojďme si prostě vytáhnout zkušenost právě z té stromovky, kde tam prostě projde desítky, stovky, tisíce lidí. Pojďme si vytáhnout nějakou analýzu, jestli se tam dějou ty věci špatné, jestli tam ty lidi padají nebo nepadají. Sám trénuji spousty desítky dětí a vím, že prostě jsou nenechaví a můžou spadnout samozřejmě z ráze, můžou spadnout z kraje rybníku, můžou spadnout odkudkoliv. To samozřejmě jo, a bojím se taky o ně, jak sám mám děti, ale nicméně pojďme se nestrašit už dopředu všichni, pojďme si vytáhnout zkušenosti někde, kde už tu realizaci mají a mají v podstatě obdobnou, a pojďme si vytáhnout ty data a ty data nám ukáží, jak to funguje v realitě, protože v podstatě jakákoliv jakoby polemika k tomu je jenom osobní názor, který není vlastně podložen nějakou skutečností. Pojďme tu stromovku opravdu si zanalizovat a potom nám to hodně moc ukáže a já bych se nestrašil dopředu. Zeptám se ještě, Martine, na ten původní, nebo ten park Rudolfa Těsnohlídka, to dělala jaká kancelář, ten návrh původní? To dělala úplně původně paní architektka Zavadilová a to nám měl ukázat prostě pojmenování v podstatě toho parku, kde jsme teda využili potom tu psí louku, aby jsme dokázali pak se šáhnout na tu dotaci. Já to ptám, protože jako jestli jako se počítá, že takhle jak je to, tak je to koncepčně každý samostatně. Jestli by se nemělo spíš uvažovat o nějaký celkový koncepci těch dvou parků navazujících, to je jedna věc. A druhá věc, v této situaci, kdy tady řeší město hradební pásmo, kdy je v situaci, kdy je potřeba teda to zrekonstruovat výrazně, jestli bychom nejprve neměli zrekonstruovat hradební pásmo a pak řešit tyhle ty parky, jo, reálně, protože ty finanční prostředky budou určitě omezené. Takže takhle ta otázka, jak teda bude postupovat časovej, jsi si říkal, že ta realizace 2022, takže nejprve bude park Vala, pak bude park Rudolfa Těsnohlídka, anebo bude první hradební pásmo, a v jakém pořadí a jakým čase by to teda mělo být? Jo, tak teď já teda vemu to vlastně podle těch parků. Ta studie první, která byla, ona byla teda velmi levná, to jsme potřebovali k tomu základu, aby jsme se mohli odpíchnout a mohli jsme právě třeba pak vědět, že chceme jít tu dotaci a tak dále, tak ta se pohybovala, teď netuším, jestli to bylo 20-30 tisíc nějak tak, to bylo naštěstí jakoby a pomohlo nám to právě pak k té dotaci, tak to bylo super. Nicméně bychom rádi, protože tohle je studie úplně zase jiného rozměru, myslím Park Vala, takže jakmile vznikne projekt na Park Vala, tak v tu chvíli budeme zadávat velkou studii na Park R Těsnohlídka a bude tím pádem následovat po realizaci Parku Vala pak Park R Těsnohlídka. Nicméně, a tam předpokládám, že to bude také na etapy. Nicméně, co se týče hradebního pásma, tam jsme s panem Velimským, už jsme ty hradby tam v té části procházeli, určitě tam nějaké zásahy. Ale nicméně by to měly být takové zásahy, které nelimitují vlastně předělání toho parku. Protože vzhledem k tomu, že to je i za tím příkopem na té druhé straně, jediné, co to může limitovat, a to je věc další, a která může se řešit úplně samostatně, to je osvětlení hradeb. Takže tohle všechno jsme zvažovali a máš pravdu, určitě byla hloupost dělat ve velkém hradby a pak si rozbít to, co uděláme nové. To určitě, ale tohle jsme promýšleli a procházeli. Takže ta realizace teda první park Vala, pak teda park Rudolfa Těsnohlídka a předtím teda ještě budou v průběhu nějak ty hradby, jo? V průběhu let budou hradby. To budou roky, než vlastně zaprvé, než se dostaneme k hradbám vůbec tak, aby jsme vlastnili, protože části hradeb jsou pořád vlastně ve vlastnictví fyzických osob a zároveň budeme na to pomalinku, ale jistě uvolňovat peníze, aby jsme je opravili. No, je to naše kulturní památka a budu doufat upřímně, že se třeba někde taky objeví nějaký na to dotační titul, který nám víc pomůže. Ono něco je z kultury, ale to se bavíme, zaplať pámuk samozřejmě za to pár set tisíc, ale v tom rozsahu, které prostě 3-kilometrovém rozsahu, co jsou hradby, tak to prostě je malinko.
Tak. A v této souvislosti teda uvažuje se, nebo v jakých částkách se mluví o nějaký dotaci buď z Evropské unie, myslím, co se týká celkově těch projektů, protože jsou to poměrně vysoké částky, jestli na rozpočet města Čáslav, který má řešit daleko ještě víc problémů pro občany, tak jestli jakoby kolik lze, si na kolik peněz si šáhnout, jestli už se to jako propočítali nějakým způsobem. Tomáši, to se nedá teď říct, máme naši dotační poradkyni, která sleduje na všechny projekty, které připravujeme, sleduje dotační výzvy i roku, co se vlastně chystá od roku 22 a dál. A jakmile budeme někde se moc jakoby šáhnout, tak si proto šáhneme a těžko říct, kolik peněz z toho budeme schopni dotace na to dostat. To teď prostě nejde říct, to ani jsou ty dotační výzvy vypsané, takže to nevíme a proto já jsem říkal, že je možný, že půjdeme na etapy, jak kvůli financím vlastním, tak i kvůli dotačním třeba projektům, tak jako jsme třeba teď odbočím k divadlu, tam jsme žádali z evropských fondů, tam jsme teda nebyli úspěšní v té dotaci, a tak jsme taky posouvali, aby jsme se tam mohli jsme teda žádali o dodatečnou dotaci zase pro změnu teda krajskou na 4 miliony, tak prostě žádáme, kde zrovna to jde, ale neumím to teď říct, kolik to bude celkem ve finále. Takhle, jenom poslední otázka. Tak tlačí jakoby čas, že to musí být začátek realizace 2022? Jo, určitě tlačí čas. Je potřeba se, když tam půjdeš se projít, tak prostě ten břeh hrozně ujíždí, zejména ten spodní, a je potřeba začít tím něco dělat. Samozřejmě lavičky, koše, tak koše už jsou vyměněný, lavičky se dají taky vyměnit, ale myslím si, že prostě je potřeba se k tomu přistoupit zodpovědně a jít to dělat a připravovat se. Ono, ta příprava bude. My vysoutěžíme projekt, tak se udělá projekt, ale pak příští roce budeme soutěžit realizaci a za rok zase budeme mnohem chytřejší k tomu, aby jsme věděli, co si můžeme dovolit a nemůžeme dovolit, ale musíme dělat ty kroky za sebou jdoucí právě, aby jsme připraveni byli už právě pro tu dotaci. Pokud nebude projekt, nebude ani možnost žádost o dotaci. Takže opravdu je potřeba to nezastavovat a vlastně to před sebou, když to řeknu, hrnout a mít ty projekty, aby jsme mohli si tahat i ty dotace. Tomáši, takhle stačí? No, tak ono víceméně, jestli jsem to dobře pochopil, tak to není předjednaný s žádnou stranou politickou. Tohle to je vaše iniciativa, jestli jsem to dobře pochopil, protože tady žádný zastupitel z opozice, kromě pana Urbana, není, tak nevím, jestli jakoby zastupitelé jiných stran o tom vůbec jakoby o téhletom provedení vůbec jako viděli nebo slyšeli, jestli to někde bylo prezentováno zastupitelům. Tomáši, jsme na veřejném projednávání z mnoha projektů. Já myslím, že veřejná projednávání v Čáslavi vůbec nebyly jakoby, řekněme, pravidlem. My je děláme, mám z toho radost. Jenom se ptám, jestli jakoby se bude nějaký právě, já teda souhlasím s panem Urbanem, že by asi mělo být nějaký veřejný projednání. Opravdu to je otázka více sezení než takového internetového, kde je 20 lidí, opravdu. Ale já nevím, jestli víš, jakoby, jak to bude do budoucna, já to opravdu nevím, ale proto necháváme ten prostor další, aby se k tomu dokoliv vyjádřil. Zastupitelstvo bude 21.6. Určitě, kdyby zastupitelé o tom měli zájem, mohli být tady dneska, nebo si to i pošlou, a nemusí mít dneska samozřejmě čas, tak se to pustí i potom. Všichni komunikujeme zastupitelé, když je potřeba, jak si zavoláme, prostě napíšeme si mail, to znamená i na zastupitelstvo, že je připomínka zastupitelé, můžeme to tam otevřít, jakýkoliv zastupitel. Tohle myslím, že problém není. Já myslím, že zastupitelé, pokud chtějí, a tak tu možnost mají, ale my jsme to vůbec nějak zlé, prostě logicky spolupracujeme, prostě to zastupitelstvo funguje, co se týče potřebných věcí si dokážeme zavolat, napsat, takže tam je to o každé aktivitě osobní. No, spíš by to mělo být jako samostatné jednání, ne součást zastupitelstva, no, asi bych to viděl. Že to je poměrně velký projekt, tak na Čáslav určitě, tak jenom z toho důvodu. A zeptám se, poslední otázka teda opravdu, na jakém webu to bude zveřejněný ten audio, tenhle ten video záznam? Prosím tě, budeme se snažit určitě to dávat na náš web města. Já myslel, jako jestli YouTube, nebo to bude na Facebooku. To já upřímně řečeno, že přesně nevím, ale určitě bude na oficiálních všech výstupech města, bude minimálně odkaz, kde se k tomu záznamu dostat. Ale kam ho naši jakoby lidé umístí přesně na nějaké úložiště, to teď netuším. Dobrá, děkuju. Prosím. Tak, teď tady máme paní Nezbrovou, se hlásí. Omlouvám se jenom velmi krátce. Ještě jednu otázku mi vzal pan úředník, to je ta hloubka
hloubka rybníka v Praze a tady, takže to už víme. A jenom připomínku, prosím, jestli by nestálo za zvážení ještě k té lávce. Tam mluvilo se právě o tom krásném panoramatu města při pohledu přes podměstský rybník. Tam je krásnou dominantou právě i to, že celý to panorama se odráží v nerušené hladině toho rybníka. To tímhletím zlikvidujeme. Můžeme si říkat stokrát, že to bude krásná lávka, ale prostě už tam bude přerušený ten odraz. Nevím, prostě z toho pohledu, řekněme, fotografického, z toho pohledu takového, jak já na to koukám, se mi tohleto nelíbí, řeknu úplně na rovinu. Jenom názor třeba k zamyšlení. Víc k tomu nemám. Děkuji, já nevím, jestli paní architektka chce na to reagovat. Ta lávka je prostě nějaká nabídka, nějaký možnosti a bude na vás, jestli budete chtít nebo nebudete, takže to je... No, bude to na vedení, ne města, ne na nás. Dobře, já vám děkuju, to je samozřejmě dlouhá ještě cesta, lávka sama o sobě se samozřejmě může být úplně samostatně vytvořená. Ale to řekněme, že jsme od nějakého odrazového můstku. Někdo to může vnímat tak, že to zruší ten pohled, někdo to vnímá zase, že naopak to bude hezký, když tam bude ten vlastně, řekněme, vodní sloupec, který bude vystupovat z hladiny. Samozřejmě navazuje to na tu ulici Čeplová a Žacká, kde víme, že je vlastně největší, řekněme, asi nejvíc pohybu lidí. Takže je to opravdu asi o nějakém osobním vnímání. Ale teď se nám hlásí paní Hulejová, tak jestli můžu poprosit. Dobrý den, slyšíme se? Dobrý den, ano. Tak, dobrý den, já vás všechny zdravím. Tak mě teda tady paní Nezbedová taky vlastně předem jako vybrala tam to, co jsem chtěla jako na to upozornit. Myslím si, že ten rybník, jak máme doma obrazy a všechno, když se podíváme do historie, tak já prostě tu Čáslav vidím s tou hladinou toho podměstského rybníka. Narodila jsem se tady, že jo, takže prostě dlouho to má člověk na očích a vidí to. A opravdu se mi zdá stejně jako paní Nezbedové, nebo myslím, že to byla paní Nezbedová, že ta lávka prostě ten rybník přetne v tom určitém místě. A já teda nejsem úplně proti, ale já bych třeba volila místo toho, protože je to hezký nad tou hladinou jako se pohybovat, ale i ohledně té bezpečnosti, tak já bych třeba volila při březích udělat mola a ta mola by se dala vlastně i vyřešit si, myslím, tím zábradlím, že by se to zapracovalo jako k tomu břehu. Tím by tam byla vlastně pokryta ta bezpečnost, ale byly by tam i ty prvky nad tou vodou. Ale ta lávka, ještě bych k tomu chtěla teda jednu věc, abyste jako zvážili. Ta suchozemská část, ta se mi líbí úplně perfektní. I ten střik ve vodě, to tam vlastně nebude pořád, ten může být třeba v nějakých intervalech, takže to by taky tak mi nevadilo, ale tady s tou lávkou teda mám trochu problém. Pojďte se ještě na tu lávku podívat jako z jiné strany, mě napadá, že třeba je Praha, Strumovka, kolik je obyvatel v Praze, jo? Máme tam, já nevím, prostě přes milion. A když si řekneme, že přes tu lávku chodí, paní říkala, hodně lidí. Ale ono to může být nějaké procento. Ono určitě to není celá Praha, takže je to třeba, dejme tomu, tady uvádím 10%, se prostě na tu lávku odváží. Jo? A 10% z milionu je hodně lidí. Ale když si vezmeme Čáslav, tak Čáslav zase, když to vemu úplně... prostě nebudu říkat, kolik je tady přesně obyvatel, ale prostě když to číslo hodně ponížíme, takže dostaneme se třeba na těch 10 tisíc, tak teď si vemte, že na tu lávku se odváží třeba 10% zase z těch 10 tisíc a to už tak velké číslo není. A tady mě právě napadá, jestli potom ta lávka vlastně není docela luxus, protože ona bude...
myslím si, z toho projektu asi dost drahá, nebo možná ta nejdražší záležitost. A vlastně, jestli se to pak vyplatí pro těch, jako řeknu, menší počet lidí vůbec to budovat, protože já vám řeknu třeba z osobního hlediska, mě se motá hlava, takže já třeba bych na tohleto vůbec vstoupit jako nemohla. A myslím si, že tady bude víc takových lidí, kteří třeba řeknu z hlediska stáří, zdravotních problémů nebo třeba i toho, že mají malé dítě a budou se bát, tak si myslím, že tam spousta lidí jako na to nevstoupí třeba i z těchto důvodů. Kdežto, když to molo bude třeba někde při kraji, při břehu, bude tam ten, byl by tam i teda nějaké to zábradlí, řeknu, tak tam už asi jsme schopni i my takový, takhle postižení teda třeba vstoupit. A pak samozřejmě je to pro všechny ty lidi mnohem víc vlastně se to vyplatí, protože se na to dostane jakoby víc lidí. Takže tohle to mě napadlo jako zvážit třeba i z tohohle hlediska, že vlastně se to zainvestuje, ale nebude to pro všechny lidi jako přístupné. Pak samozřejmě se nedá zanedbat to, co jste tady říkali, i ta bezpečnost, protože to si myslím, že na bezpečnost uhlídat to, že to bude opravdu těžké. Takže za mě asi takhle bych se k tomu vyjádřila. Nevím, jestli jsem to dobře vysvětlila, jestli to bylo pochopitelné. Takže děkuju moc, když tak. Tak já si, paní Foritová, asi bude reagovat, si myslím, tak jak tam hledá na Google. Já se právě snažím tady najít nějaké obrázky, kde je vidět nějaký provoz. Tady jsou vidět cyklisti, nějaká rodina, sedějí tady. Mají tady kočáry. Jako je to samozřejmě vždycky, určitě tam nepůjde každý, jo, je to prostě nějaká nabídka, je to nějaké rozšíření těch aktivit v tom parku, takže, jak říkám, jo, to je samozřejmě na zvážení v těch nabídkách toho parku, který jsme tam vlastně, nebo který jsem ukázala, ta lávka rozhodně nemusí být prioritou, nám to přišlo prostě jako fajn prvek, který právě jako nabídne to, že člověk může s kratkou přejít z jednoho břehu na druhý, být u té vody, zažít to město, vlastně dívat se z té hladiny. Nám to přišlo jako fajn prvek, je jasný, že dneska tam není, takže na to nejste zvyklí, že je to něco novýho. Jo, je to prostě, řekla bych teďka na vás v Čáslavi, jak k tomu přistoupíte. My jsme to dali vlastně jako nabídku, máme k tomu nějaké ty reference, že to může fungovat takováhle věc i bez zábradlí, ale jako určitě máte pravdu v tom, že to prostě není to pro všechny, jo, je to prostě... Tak jako. Ale opravdu, jak říkám, i ze své zkušenosti, já mám 6letýho syna, hodně divokýho, prostě chodíme tam. Ty děti mají taky přirozeně nějaký respekt z věcí, které jako můžou být potenciálně nebezpečné. Nechtějí tam sami od sebe spadnout. Jasně, že když tam pak budou školáci a budou se postrkovat, může se něco stát. Ale jako, to už se může stát v podstatě kdekoliv. Můžou jít i po té promenádní cestě dole, že jo? A jako to je takový... No. Já taky se spíš kloním tomu jako nepředvímám vždycky úplně to nejhorší. Je to nějaká nabídka, je to možnost. No. Tam byste říkala krásně, že to na nás v Čáslavákách, takže já jakoby tentokrát musíme nějak domyslet, promyslet. V podstatě asi je nějaký možný systém, třeba, že můžou třeba lidi se k tomu, můžeme hlasovat i nějakým způsobem, nějakým vymyslet, aby ty lidi se mohli zapojit a říct, chceme lávku nebo nechceme a většina rozhoduje. I to samozřejmě je možné, akorát teď úplně nevím, jak to přesně technicky udělat, tak ty podněty já tady vnímám, my si je tady zapisujeme a budeme se to určitě věnovat. Já si i myslím, že právě v té etapizaci těch kroků v tom parku ta lávka určitě není to, co by mělo vzniknout jako první, že jo? Víme, že ta promenádní cesta u rybníka, že tam je opravdu už ve špatném stavu ta návodná zeď toho rybníka, takže ta bude potřeba upravit jako první, takže určitě jako ten sled těch kroků není takovej, že první uděláme lávku, jo, takže může se začít dělat jakoby spousty těch jiných věcí v tom parku.
a třeba k té lávce dozrajete, anebo naopak si po nějaký době řeknete, my tady fakt nechcem, jo, jako nechme to třeba žít a někam se ještě doberete tím, jak se ten park najednou začne opravovat, co tam začne dít, jak se bude využívat, jestli opravdu najednou si řeknete, fakt by to chtělo jako okruhovat ten park, aby člověk mohl jít kolem dokola a nemusel jít po té hrázi. Je to fajn nějaká aktivita, která tady prostě být může. Jo, je to jako, může to prostě teďka chvíli nějak jako žít a není to něco, co se musíte teďka jako rozhodnout, že ano nebo ne, protože se to teďka v tom kontextu samozřejmě rozhoduje hůř. Jo, až v tom parku zase budou udělané nějaké věci, tak třeba se na to kouknout znova a nechat to nějak uzrávat. Určitě souhlasím, vás nejvíc samozřejmě trápí ty cesty, které tam dneska jsou, které potřebujeme dostat do stavu, aby naopak tam někdo z té hrany v podstatě nespadnul do toho rybníka, protože ty hrany v podstatě se celé sesouvají. Já teda nevím, paní Holejová, jestli ještě k tomu chce k tématu? No já bych k tomu jenom, samozřejmě, jak to tady paní architektka vysvětlila, tak to já chápu, to naprosto chápu, ale pořád tam jako nevyznělo z toho, kolik těch lidí vlastně, jaký procento lidí to využije. Takže pro mě by bylo důležité udělat opravdu to referendum a zeptat se lidí, kolik Čáslaváků by to využilo. To znamená, jestliže do toho dám nějakou velkou investici, Čáslav do toho dá, tak jestli se to taky vrátí zpátky, aby to nevyužívala prostě malá část těch Čáslaváků. Protože mně to opravdu připadá jako velký zásah. Jsme na ten rybník zvyklí tak, jak byl, a myslím si, že by to opravdu Čáslaváci tohle měli rozhodnout sami za sebe, jestli se tam jako chtějí na to dívat nebo nechtějí na to dívat, jestli to tam chtějí nebo nechtějí. A jestli se ta investice jakoby vrátí, aby to nebylo pro pár lidí, kterým to vyhovovat bude a těm ostatním třeba ne, že jo. Takže to je potom ta investice velká jako pryč, no. A myslím si, že třeba tím molem, jak říkám, někde na okraji, tak to je takový kompromis, který by se na to dal použít. Je to pořád, že s tou vodou jsme, ale ne, vlastně nerušíme tu siluetu toho rybníka a tak, jak jsme na ní zvyklí, tak, jak to tam vždycky bylo. Přesně jak říkala ta paní Nezbedová, zrcadlí se vlastně, všechno to pěkné se zrcadlí na hladině toho rybníka. A my, když to tam přetneme lávkou, tak ta lávka tam nikdy dřív nebyla a jako nepatří tam přirozeně. Takže já bych to spíš řešila při těch krajích asi tak. A zase nemáme tolik peněz na vyhazování, abychom prostě, kdyby tady těch peněz bylo nadbytek, tak můžeme lávku postavit, pak zase zrušit a tak dále. Ale já si myslím, že je tady víc těch věcí k řešení, takže tohle bych dala opravdu jako na zvážení lidem ve městě. A jinak děkuju, teda omlouvám se, že jsem takhle zdržovala. Ne, pohodě, děkujeme za podněty. Hlásí se pan Martin teď Žipek, nevím, jak to správně vyslovuji. Dobrý den, moje jméno je Martin Žipek. Děkuji tady předem, že jsem se mohl zúčastnit tohoto setkání. Zároveň děkuji panu Tomáši úředníkovi za to, že mi poskytnul odkaz. Slyšíme se, ano? Ano. Děkuju. A děkuju tady. A zároveň tady asi můj nějaký první dotaz, nebo moje první zmínka by byla přímo na pana organizátora. A to takový, že je mi celkem líto, že tato pozvánka nebyla nějak extra veřejně nabídnutá čáslavské veřejnosti. Já jsem se víceméně o této pozvánce dozvěděl na poslední chvíli. Už je to dost důvodů, zaznělo z úst pana inženýra Urbana. Toto je celkem významná událost, významný zásah do Čáslavy, takže by se to opravdu měla zúčastnit co největší veřejnost. Máme tady necelých 20 účastníků na 10 000 obyvatel. Ještě tady samozřejmě máme nějaké obce kolem, protože Čáslav je obec s rozšířenou působností. Takže jestli můžu poprosit pana Horského, příště, když by se něco takového tedy odehrávalo, jestli by Čáslavané mohli být pozváni a s nějakým
Náskokem, máme tu Čáslavskou televizi, máme tu stránky Radnice, máme tu facebookovou prezentaci. Myslím si, že se nějaká korunka i za to platí, takže určitě by i ostatní byli rádi. To asi k prvnímu tedy k bodu, k tomu druhému bodu. Samozřejmě je to věc čistě subjektivní, je tady nějaká zmínka pana Svobodu, našeho slavného rodáka, ale já bohužel, bohužel, je to prostě můj názor. Já vnímám Park Vela jako odpočinkovou zónu, jako zónu zeleně, takže ano, nespochybnuju ten fakt, že tam ty komunikace jsou v horším stavu, to nespochybnuju, někde se to zdá být až nebezpečné, ale přijde mi, že ten mobiliář, případně takové velké zásahy, jako to schodiště, nějaká betonová plocha, ta lávka, tak myslím si, že je to trošku až moc. Myslím si, podle mého názoru, ta zeleň by měla být v popředí před tou technikou, před tím betonem, měla být v popředí, protože já jsem trošku na tu zeleň vyslazený. Jo, dávám přednost zeleni před betonem, sklem, ocelí. A poslední věc, ta lávka mi přijde rovněž zbytečná. Myslím si, ano, je to nebezpečné. A pakliže od paní architektky zazněl ten názor, že budeme dokonce kácet nějaké stromy, abychom nenarušili siluetu, na kterou jsme pyšní, siluetu vlastně těch městských hradeb, kostelů, prostě toho prostředí, tak přijde mi opět zase zbytečné, že budeme narušovat to panoráma, budeme to nějakým způsobem dělit opticky a zase ano, chybí tam nějaké zábradlí a tak. Já pracuji v Praze, ale jsem hrdý Čáslavan a v té stromosti se mi to nelíbí, nechodím tam a byl bych rád, kdyby toto se v Čáslavě neujalo. Takže dejme přednost zelení, méně technice, spíše tu a té bezpečnosti. Dejme přednost. Děkuju a to je asi všechno. Nebudu nějak extra více reagovat. No, děkuji, já jenom odpovím na ten první dotaz, pak bych nechal paní architektku. My jsme to dávali dvakrát na Facebook, vlastně v minulém týdnu, ale ke konci týdne, to je pravda. Pak teda to šlo na web města včera a do mobilního rozhlasu. Pravda je, že tady vznikl šum vlastně mezi vedoucími, takže se to dávalo tedy až ven, teda koncem toho minulého týdne. Psali jsme o tom článek v minulých Čáslavských novinách, kde jsme to nějakým způsobem shrnovali, a takže ty mediální výstupy tam byly, ale má to pravdu, kdybychom dali třeba týden dopředu, bylo by to lepší, ono to tak i mělo být, ale prostě to nebylo jako vůbec žádný záměr, to prostě bylo tak, že tady prostě vzniknul šum a dostalo se to vlastně až vlastně minulý týden ke konci teda ven. Takže to je k té prezentaci, jak jsme vlastně vás zvali. A co je architektonické části, tak to určitě paní architektka. Já vlastně asi jenom zareaguju na tu zeleň. Nebylo myšlený, asi jste viděl, nebo reagoval jste tady na tenhle slide, tady na ty borovice, které vlastně zakrývají to panorama města a které tam byly vysazeny dost nevhodně. My jsme na to reagovali tak, že ty stromy jsou dneska zdraví, takže určitě kácet nechceme, ale v momentě, kdy budou dožívat, budou už zdravotně špatný nebo budou mít nějaké choroby, tak se budou odstraňovat bez náhrady, protože máme tam vlastně v tom parku hodně dřevin. I zase budeme mi dosazovat nějaké dřeviny, takže to spíš to je takový jakoby celkový management, kam ten park směřovat, tak aby vlastně tam pořád byla nějaká kontinuita toho stromového patra, ale ne takovýho, který nám to zaclonuje. A naopak ty naše vstupy, myslím si, stran té zeleně jsou docela výrazný, ať už to jsou nějaký tyhle takový ty estetický nebo okrašlovací prvky typu těch cibulových trávnicích nebo pro zvyšování biodiverzity ty květnatý louky, který my máme tu šipku tady, ale uvažovali jsme je právě i tady třeba na těch hůř přístupných místech pod těma hradbama, kde to není úplně pobytový, takže není potřeba to tam intenzivně sekat jako klasický pobytový trávníky.
Jo, tady ta nabídka toho biotopu, takže myslím si, že tam té zeleně to tam je docela saturovaný. A co se týče těch materiálů, v podstatě se opravdu držíme těch co nejvíce přírodních. Jediný beton je vlastně tahle ta promenádní cesta, která by měla být taková, by byla dobře udržovatelná v létě i v zimě, schůdná jak pro člověka jako staršího třeba z holí, tak prostě může tam projet dítě na odrážedle, maminka s kočárkem, nebo prostě tohle by měla být opravdu ta hlavní schůdná pěší cesta. A jinak ta horní je právě už taková hodně vycházková kamena. Jo, takže to a to molo je samozřejmě dřevěný, takže myslím si, že těch materiálů se tam hodně jako držíme toho, aby to bylo co nejpřirozenější. Samozřejmě, jo, pardon, ještě to schodiště, teda to je jediný ještě vstup takovej jako modernější. My jsme to ještě řešili v té spodní části, to mi připomněla ten beton, to je propustný beton. A řešili jsme to vlastně proto, že kdyby jsme tam dali oceky kamene nebo jakýkoliv jiný kámen, tak právě pro seniory by to bylo velmi špatně pochozí, anebo pro, když je to promenáda, tak třeba pro dámy v podpacích, ale zároveň ten beton má tu výhodu, samozřejmě může být probarvený, ale má tu výhodu, že zase není úplně hladký, takže eliminujeme například inliny, které tam samozřejmě nechceme a přijde nám tam i nebezpečné, aby se tam pohybovali, tak proto byl zvolený tento materiál, nebyl zvolený kámen v té spodní části. Jak říkala paní architektka, té střední části, té vyšší cestě je teda ocek kamenný, který je moc hezký, ale zároveň už nemá ten komfort pro toho staršího člověka. Tak já nevím, jestli pan Žipek říkal, asi že už nebude reagovat, tak pokud... Děkuju. Tak děkuju velmi. A pan Merenus? Slyšíme se velmi slabě, z dálky, špatně. Velmi slabě, tak já to vyzkouším takhle ze síly. Já bych k tomu měl jen takový drobný technický. Samozřejmě je to jediný, co tam vlastně je k řešení a nějakou otázkou osobně považuji, je vlastně ta lávka. Protože ve všech ostatních částech, to, že park potřebuje rekonstrukci, tom asi není pochyb, obzvlášť ta spodní komunikace, to, že se rozšiřuje, to beru jako fakt, který je potřeba nějakým způsobem řešit. Ale vrátím se k té lávce, o které bylo mnoho řečeno. Za mě, doufám si, troufnu si o sobě říct, že můžu trošku z oboru do toho kecat, když bych to takhle řekl. Věci nějaký byly, věci se měněj, není to dlouho, co vlastně pod Žižkovou bránou vznikla stavba, která byla považovaná částí společnosti za hrůzu a nějak si na to zvykli, takže si myslím, že i třeba na tu lávku bychom si jako společnost měli zvyknout třeba, takže podle mě to je věc, která by mohla být přínosná. V zimě, když zamrzne rybník, pravidelně se tam cesty zkracujou. Ale hlavní jako takový detail, který bych po technické stránce chtěl nadhodit, je ta věc, že vlastně je nám předkládána jako vzorová lávka ve Stromovce. Nebo byla to Stromovka. Ale když jsem teď koukal do podkladů, tak v té Stromovce se bavíme o lávce délky 50 metrů, rovnej úsek. Ale tady, když jsem to změřil rychlým měřením, se bavíme o 150 metrech. A ještě jsou na tom zatáčky. Já si to nedokážu představit po bezpečnostní stránce. Nějak jako doopravdy bych na tu bezpečnost ještě se hodně podíval, protože i jakože člověk, který se nebojí vejšek, nebojím se vody, tak jít 150 metrů po 4 metry v širokým chodníku považuji už za dost nepříjemný pocit. Takže asi spíš tohleto po technické stránce, než nějaká širší diskuze. To je asi vše. Já děkuji. Pan Merenus samozřejmě je profík ve svém oboru, protože to je pan projektant. Teď jsme strávili spousta chvil právě při výstavě bytových domů. Děkuji za podnět. Já nevím, jestli paní architektka k tomu chce reagovat. Možná k lávce z její strany bylo vše řečeno, ale samozřejmě to na ní. Jasně, asi to lze všechno prověřit, jako, no.
Dobře, dobře, ale i ta délka v podstatě může nějakým způsobem být limitující. Dobře, já za to děkuju a myslím si, že tohle všechno je potřeba si zvážit a prostě nějakým způsobem. Myslím si, že lávka, a my jsme to ale jako musím říct i dopředu věděli, že lávka bude jedna z věcí, která bude nejvíc diskutovaná, protože ty lidi, kteří to budou chtít využít, přesně jak říkal pan Brnus, v zimě se tam lidi cestu zkracují, tak to budou vítaný a pak bude prostě jakoby velká jakoby část obyvatel, která nebudou chtít. A to je dobře. Je dobře, že diskutujeme a otázka je prostě, jak to udělat jenom, aby lidi o tom rozhodli. Jak největší jakoby třeba vzorek těch právě lidí dostat k tomu, aby přímo k té lávce té konkrétní věci se mohly vyjádřit. Já nevím, jestli pan Brnus ještě chce nějakým způsobem reagovat. Nepotřebuji, děkuji. Já také děkuji. A hlásí se nám paní Švábová. Jo, zdravím všechny. Já se snažím připojit přes počítač, protože na telefonu to strašně blbě slyším. Ale slyšíme se hezky teď. Jo, dobrý, tak to je fajn. Já se budu připojovat k diskuzi, co by maminka, která si pamatuje, ještě když tahala kočárek. Takže já jsem se dostala... Jo, už to jde. Haló, slyšíme se. Paní... Tak, tady nám paní Švába nám vypadla a teď už přivolil zase přístup. Slyšíme se? Haló. Slyšíme se, tak... Ano, výborně, už to funguje, super. Tak, super. Jedeme na... pardon. Tak. Echo je pryč. Technický problémy. Já, protože jsem měla zkušenost tu, že jsem šla přes vlastně od z Komenského, no prostě od Diakonie dolů k Rybníku a ta s kočárkem. A když to děcko bylo už třeba v zimě, nebo to bylo už jako větší, tak ten kočárek byl problém na tom svahu udržet. Nevím, jestli tady jsou plánovány ony schody, a nebo jsou plánovány jinde. Tady za tohle ten úsek by jsem se strašně moc přimlouvala, protože pro starý lidi je nedostupný v zimě vůbec, s kočárkem taky ne, protože se sype drobnýma kamínkama. Takže pokud tady s tímhle tím se bude něco dělat, tak se za to přimlouvám, že ano a s tím souhlasím, ať je to cokoliv, beton nebo schody nebo cokoliv, tak když se tady tahle ten část nějakým způsobem usnadním přístupem, tak budu jenom ráda. Pak diskutovaná lávka. Sama chodím s foťákem, takže takže vím, odkud se fotí. Tam, kde by ta lávka přetínala rybník kvůli focení, tak fotíte topoly. A ta lávka vlastně by zaplula do té kompozice, protože by vlastně sice by to trošku přetnula, ale tím, že právě bude úzká 4 metry a ten úhel toho focení nebude nějak velký, takže by to byla vlastně jenom tenká čárka. A když se fotí z druhé strany, kdy se fotí Čáslavská věž a Evangelický kostel, tak se to fotí zase z úhlu, kdy vlastně na tohle to vůbec nenarazíte. Narazíte na to, když budete dělat fotky z vrchu a tamto lávka bude 100% vidět. Jinak, 4 metry šíře lávky podle mě jsou dost dostatečný, protože když si podívám na pohovku, která měří 2 metry a vemu si, že plus další 2 a byla by dvojnásobná, tak je to dostatečně široký na to, aby se na tom člověk, který se bojí, nemusel ničeho obávat, anebo se jí prostě vyhne. Pro mě 4 metry jsou dost široký i pro rodinu s dětma malejma, který chtějí koukat na ryby, kdy v současné době je to možné jenom u vyústění vlastně toho úzkého potoka a potom na hrázi. Tam jsou vidět ryby. Pak ještě, co se týče toho využití jakýhokoliv mola nebo lávky, tak pro mě v zimě je to super, protože sice to ten
velký, jak to mám říct, tu plochu toho bruslení, když teda zamrzne rybník, tak to sice zkrátí, ale zase to dá prostor pro to, že všichni lidi, kteří tam přijdou, tak si můžou dát ty boty naprosto v pohodě na to molo. Můžou si tam dát ty děti. Maminky můžou být v prostředku, dítě může, nemusí bruslit na kraji, ale může prostě být někde dál a s kočárkem se tam může dostat, když nebude chtět vstupovat s kočárkem na led, což může pro některé maminky být nebezpečný. Když by bylo molo na kraji, tak možná taky super, ale taky si pamatuju případ, kdy lidi si to zkracovali, a to se tady odehrálo, kdy lidi si to zkracovali právě touhletou trasou, jak bude ta lávka, nebo jak je plánovaná lávka, a kluk se tam utopil. Jo, a myslím si, že tam byly už dvě úmrtí, jo, nebo minimálně dvě úmrtí, že v Čáslavi kvůli tomuhletomu byly. Takže já se týhletý lávce nebráním, myslím si, že čeplovákům to udělá příjemný počin, protože když jdu a když jsem šla s kočárkem okolo hlavní silnice vlastně po hrázi, tak ten chodník je velmi úzký. A proto, aby jsem tam šla já, kočárek a dvě děti, na to to není. To je fakt jako šňůra za sebou. Nedej bože, když proti mě jde ještě nějaký další člověk, nedej bože se psem, který ho... Já jsem vždycky eliminovala kontakt se psama svých dětí, takže to je další jakoby, prostor, který je velmi úzký a rozšířit se nedá, protože tam ty auta potřebují mít prostor a nerozšíří se to. Takže ten chodník je velmi úzký pro to, aby tam šla pohodlně rodina s dětmi, kdy ty auta vám frkají prostě 50 cm od ramene prostě a jedou. Jo, takže za mě tahle ta lávka ano, protože pro mě je to vyřešení bezpečnosti jak přechodu v zimě, ulehčení cestování čeplovákům, ulehčení tomu, kdy prostě zamrzne hurá rybník a bude se moct jít na brusla. Takže za mě lávka určitě ano a jakákoliv zeleň, která bude tam udělaná nově, tak za mě super. A ještě by jsem se přimlouvala za to, protože jsem tam, není to sice park Vala, ale je to v blízkosti, je pár ovocných stromů, a to jsou špendlíky. Oni tam rostou každý rok, je to takovej planý keř, ale já bych se strašně přimlouvala za to, aby tam zůstali. Zrovna tak je tam keř rybízu, který je taky super a bylo by fajn ho zachovat. Takže když se rozšíří ta ovocná zahrádka, kde je tam, jsou tam ořechy, dva ořechy, pak tam jsou nasázeny teďko ponovu nějaký třešně, je tam švestka, myslím si, že tam je i jabloň a takový, takže když se tahle ta ovocná část, když se trošičku rozšíří, tak budu jenom ráda, protože co jsem si všimla, tak tam lidi tak jako chodějí a opravdu to plní ten účel, že zobou, jo, takže určitě ano. Takže to za mě asi tak jako všechno. Já moc děkuju a poprosím paní architektku, jestli by reagovala na ty schody. Děkuju. Já ještě určitě jsem ráda, že jste zmínila tady ty ovocný na závěr, protože my to docela do parků nebo do těch veřejných prostorů rádi teďka dáváme. Nemá každý zahradu nebo nemá každý v zahradě všechny dřeviny, který by chtěl, nebo všechny ovocné dřeviny nebo rybízy. A nám přijde prostě fajn v tom veřejném prostoru, když ten ořešák je velký strom a je tam a lidi si přijdou nazbírat ořechy, nebo jak říkáte opravdu, že tam je nějaký rybízový keř, toho se přiznám se ani nevšima. Tak mi to přijde prostě skvělý a do těch projektů našich to dáváme taky, takže to jsem ráda. Děkuju taky za tu reakci na tu lávku a úplně co jste začala první, to byl dotaz tady na tuhle část, na ten vstup kolem té diakonie. Tady, jak jsem říkala, tady se podaří vlastně trošičku rozšířit ten prostor pro tu cestu na úkor. Tady se bude opravovat plot té diakonie, takže ten je celý dneska ve špatném stavu, takže tady dojde k tomu, že se to rozšíří a ta cesta tady bude moct být plnohodnotná. A tady v té části, vlastně, na kterou se díváme na té fotografii,
tak tady při té levé části by právě vzniklo schodiště, něco podobného, jako je na té opačné straně, a vedle by byl pruh, rampa vlastně na právě kočárky, kola, a celý by to bylo dlážděný kamenem, takže by to mělo být takový, jako řeknu, protiskluzný, protože to bude štípaná žula, tak jak je to na tom, na té druhé straně. Jo, takže ten vizuál by měl být vlastně zhruba podobný, jako je to právě v této části, v té ulici u Jižkova brána. Můžu ještě vám do toho vstoupit? Já teda nevím, jak kámen, jako co se týče prostě skluznosti, ale kámen za mě je strašně kluzkej, ať je jakýkoliv. Jo, prostě já jsem šla, ten kočárek jsem tlačila druhou stranou a jako ze spoda nahoru, a mně se to v půlce začalo šíleně smekat a já jsem ten kočár držela, protože jsem říkala, já když začnu couvat, tak prostě to neudržím, takže jsem to musela vyškrábat, jednou rukou jsem držela kočár, druhou rukou jsem se držela zábradlí a nohy mi podjížděly, jo. Takže jako pokud by tam, jako za mě, jako já bych tam kameny vůbec nedávala, já bych tam dala opravdu něco nesmekavého, klidně prostě takový ty prosekávaný železo, který by opravdu zajistilo to, že se to nebude smekat, sníh propadne, led se prostě při lehkém sluníčku, protože tam je to sluná strana, tak propadne dolů, rozpustí se, protože se nebude mít kontakt se zemí. Prostě jo, jako udělala bych to, tuhletu část bych udělala co nejbezpečnější, já bych to klidně udělala, ten pruh pro ty kočárky. Na kole tam asi nikdo nepojede, to jako je sebevražda dechací, ale prostě pro ty kočáry, pro ten sjezd, pro tu sjízdnost bych to udělala normálně klidně kovový z prosekaných jakoby stupňů, nebo prostě aspoň vždycky jako kámen a prosek tohodle toho, aby prostě tam, když se to začne smekat, tak aby se tam ten člověk měl o co 100% zarazit. No, na tohle právě je myšleno, je to vidět opravdu tady. Jednak ten kámen je štípaný, to znamená, že ten jeho povrch není hladký, není to ta řezaná nebo ještě nedej bože leštěná žula nebo leštěný kámen. Jo. Takže už ta hrana prostě není rovná 100%. Samozřejmě je natolik rovná, aby ta kůze byla pohodlná, prostě je to klasická kostka. Druhý důvod pro tu kostku, my jsme v historickém prostředí, takže ono to jakoby logicky navazuje, tady je to vidět právě na tom opačným. Ale rozumím tomu, co říkáte, tady ta prudkost toho svahu, je to vidět na té fotografii, ten svah je opravdu prudkej, takže my tady samozřejmě nikdy nesplníme normy pro vozíčkáře a tak dále, ale tady, jak to vidíte na tom obrázku, tak to schodiště je vždycky řešený tak, že po určitém úseku je rovina. Jo, pak je zase schodiště a je rovina. Takže vy, i když budete tlačit ten kočárek tady po té rampě, tak vy máte možnost vždycky jakoby si odpočinout, aspoň tady na té rovné části, a pak zase popojet a nějak to tam jako postupně se jako došplhat nahoru, jo, je to tady vidět vlastně v téhle části, vždycky je schodiště a pak je rovina, jo, je to vlastně podle normy na schodiště musí být přerušeno vždycky nějakou rovnou podestou, kde si člověk má šanci odpočinout. Druhá věc je, tady je to vidět na téhle straně, je tady zábradlí, to samý budeme mít vlastně i tady v té části, kde podél té jízdy dneska tady je to zábradlí taky, to zábradlí tam určitě musí být, takže kdo zrovna teda nepotlačí kočárek, ale půjde pěšky, tak se bude mít o co opřít. Jo, takže jako snažili jsme se tu úpravu udělat co nejvíce pohodlnou pro všechny možný jakoby způsoby pohybu, ale to, že je to hodně prudký svah, s tím bohužel nic neuděláme. My jsme i právě proto tu dlažbu vlastně zakončili až tady na té promenádě, která nás propojuje, ten park Vala s parkem Rudolfa Těsnohlíka, i z takového jednak z toho důvodu, aby opravdu člověk po té kostce došel pohodlně až sem. A druhý důvod, proč je to až sem, aby právě se nám tady nerozjeli cyklisti nebo nějaký bruslaři, který by právě na té křižovatce pak byli v kolizi s těma, co přijdou ze zvora. Jo, takže proto je tady vlastně ta žula použita i jako takovej jako zbržďovací pás právě pro nějak, proti rychlý jízdě na nějakých kolečkových na svých aktivitách. Tak já děkuju, já jenom doplním, tady vlastně už existuje a funguje projekt Jedlá čásla a vlastně to i navazuje tady. My vlastně se snažíme sázet z kořápkoviny a bubuloviny, to samozřejmě je víceméně zvání pro ptáčky a tak.
Nicméně ty ovocné stromy je opravdu věc, co se vrací. Ono to dávat do intravilánu, třeba sídliš to nejde, protože pak samozřejmě přichází stížnosti, že tam je spadlé ovoce na zemi a jsou tam vosy. Nicméně právě tady je ta možnost naopak využít pak ten svah a zatím vlastně u těch hradeb, kde teda ty jedlé stromy vlastně můžeme dát. A zároveň teda i tu jedlou čáslav tak pokračovat a vlastně to rozšířit nejenom o ty ptáčky, ale i o nás. Nicméně, moc děkuju. Já nevím, jestli paní Švábová ještě chce něco doplnit, zeptat se. Ne, já myslím, že za mě všechno. Super, tak jo, děkuju. Děkuju a hlásí se pan Dočekal. Děkuji za slovo. Já, jak tady byla řeč o té nové lávce, tak bych jsem se rád trošku zeptal, nevím, jestli to úplně souvisí s těmi valy, ale co se plánuje s rekonstrukcí těch stávajících dvou lávek, jedna u zemědělské školy a pak jedna ta bližší vlastně mezi těsnohlídkovou u dětských hřišť a ulicí za Rybníkem. Děkuji. Ano, tak já na to odpovím, to není na paní Forejtovou. Ta lávka, která propojuje dneska tu ulici za Rybníkem nahoru k sídlišti, ta v té středové části u dětského hřiště, tak v této chvíli už vlastně o tom jednáme, v tom smyslu, že chceme, aby architekti, kteří se podílejí na rozvoji tohoto města, tak nějaký nám specifikovali vlastně ten vzhled. A tento rok chceme udělat projektovou dokumentaci k ní a příští rok ji realizovat. Je to z toho důvodu, že v podstatě po těch suchých letech, které byly, a teď tedy minulý rok bylo více vody, tak se ukázalo, že založení té lávky už není úplně stabilní. Ne, že by bylo ještě nebezpečné, to ještě není. Ale je nějaká stupnice, která se dělá u mostních prohlídek i u těchto lávek, a v podstatě jsme na té stupnici už blízko velmi k tomu, aby ta lávka už nebyla použitelná. To znamená, že je nejvyšší čas v podstatě udělat projekt, vysoutěžit a příští rok ho udělat. Tak to je k té lávce tady. K té druhé lávce se přiznám, že teď nevím, že jsme ji neřešili ještě a sám po ní někdy chodím, tak je nějakým způsobem funkční, ale teď bych opravdu neřekl tam tu mostní prohlídku, ale by bylo i prohlídku té lávky v té stupnici, té škále, teď z hlavy neznám a nemůžu na to teď odpovědět. Nicméně samozřejmě se máme všechny tyhle ty věci, si vedeme, takže se na to podívám a zkontroluji si ten stav, který teď vedeme. I když musím říct, že naši lidi, kteří to mají na starost, tak si tohle hlídají a proto i zároveň teda připravujeme vlastně obměnu té lávky. Já nevím, jestli takhle stačí, nebo jakým rád doplním. Děkuji, stačí, jen bych upozornil, že u té zemědělské školy, když třeba naprší nebo když je zima a trošku náledí, tak to po té lávce opravdu hodně klouže a už ty mostovky se už i trošku hýbou. Tak a možná ještě k té nový realizované lávce, jestli by nebylo dobrý uvážit ještě třeba nějaké jiné podoby, já nevím, třeba tři varianty a podobně. Děkuji. Děkuji. Já jenom ještě doplním k té nové lávce, akorát tam ona je vlastně 50 cm nad vodní hladinou. Je to proto, že 30 cm je tam možnost vzdutí vlastně té vodní hladiny a potom je tam nějaký 20 cm, řekněme, které se používají ještě nad ten limit toho vzdutí. Ona by teoreticky opravdu měla zapadnout, tak, že by to neměla rušit. A právě to zábradlí, co řekla i paní Forejtová, tak vlastně by to tam nějakým zásadním způsobem narušilo ten pohled. Ale možností je určitě více, jestli širší, užší. To je otázka, ale myslím si, že
Pokud lávku, tak bychom měli mít bez zábradlí, protože jakmile tam dáme jakékoliv výška zábradlí bude, tak tu chvíli automaticky to opravdu bude ten, rozdělí ten pohled na ten, to, co máme všichni Čáslaváci, nejradši ten pohled právě na tu Čáslav. Ale je to samozřejmě ke zvážení. Teď nevím, jestli pan Čekal ještě chce dodat, zeptat se. Nic už nechci, děkuji. Tak já moc děkuji, děkuji za podněty. A hlásí se pan Tomáš Úředník. Dobrý den ještě jednou. Já teda, jestli by paní inženýrka mohla říct přesně tu dílku té lávky, jestli tam mluvilo o nějakých 150 metrech, tak jestli by to mohla potvrdit nebo vyvrátit, kolik to teda přesně orientačně by to mohlo mít. Změřit, ale chvíle mi to bude trvat, otevřu si tady projekt. Tak když čekáme náhodou v tom vesci, netušíte, kolik to měří? Nevím, nemám to měřit. A v té stromovce to je 50 metrů, jo, orientačně? V té stromovce je to možný, no, ne, taky to nemám přesně, jako nemám měření. Mm-hmm. Já myslím, že teď úplně to není zásadní, jestli to bude... Jenom orientačně si myslel, jestli zhruba. Mm. Jestli to je technický problém, tak to neřešte. Chvíle mi to bude trvat, já totiž tady na tom počítači ani neotvírám AutoCAD, takže koukám, že to... Já do toho vstoupím. Já si myslím, že minimálně vám budou všechny děti z Čeplova děkovat, že budou moci o 5 minut stávat díl, protože ve škole budou dřív. No my jsme, jako já se přiznám, jak jsem tam měla, jak jsme tam komunikovali s těmi bochy, tak ty právě tohle co přesně říkali, že by chtěli nějakou zkratku a že klidně budou veslovat a tak, nějaký 100% asi teďka, když to měří. Jo, vidím to, no. No a já ještě teda se přidám ono okolo celého rybníka, vlastně když si to vemete, tak z té strany, co je za rybníkem, jako ze strany jako k Čeplovu, tak ty chodníky jsou vlastně všechny úzký. Jak jsou vily okolo pana Skály a tam takhle tohleto, než se to začne rozšiřovat těm nízkým takovým těm paneláčkům, tak tam je to strašně úzký. A já vím, že já jsem tam nerada chodila, byť bych třeba i ráda, ale nerada jsem tam chodila, protože jsem nemohla pustit dítě na odrážedle, protože jsem se bála, že mi vjede do silnice. A to je vlastně podél celého rybníku. Já jsem před 2 dnama šla s kámošem a proti nám šla rodina a my jsme museli, protože jsme uhli, tak jsme šli do trávy k topolům v uvozovkách a oni prostě prošli a pak my jsme zase mohli pokračovat. A tohle to se nám opakovalo 3x za sebou. Jo, takže ten chodník není pohodlný a tahle ta lávka, pokud by to bylo, tak je to naprosto úžasný, skvělý, báječný, protože ty lidi se tam naprosto v pohodě vyhnou, mámy to tam můžou pustit a nemusí se nějak jako obávat, že jo. Nemusí se bát silnice, jo, no, může žuchnout do vody, jo, ale prostě... Přesně ta trasa, jako která je tady potom vlastně po té hrázi, že to je opravdu po té silnici, že to je opravdu divoký, no, a jako tohle z toho opravdu hodně zkrátí tu trasu z města. Je to vlastně provozně bezkolizní, nepotkáte auto, že jo, tady bude už nějaký jako jasný omezený režim, ale rozhodně je to jenom nějaká obslužná komunikace. Takže tady i odsaď i z té druhé strany, kdo bude chtít přijít z města, tak jde opravdu dost bezkolizně.
A tam se teda neuvažovali jste o tom obkroužení, které říkáte, sklidit tam tu cestu, která vede kolem hráze rybníka tam. My jsme to řešený území měli jakoby opravdu ten park Vala, jo, takže tady jsme tuto jako úvahu jsme neřešili. Takže by město, město nebo někdo do toho, v tom rozhodě by musel jakoby ze široka to vzít ještě, jestli to by to... Už je přesně, no. Ono jakoby ty širší vztahy samozřejmě jsou důležitý, když to ještě vezmu tady, kde to máme, že jo, tady samozřejmě ty sportoviště a takový to rekreační zázemí toho města vlastně... By to navazovalo, no. Jo, takže my jsme i zvažovali, nebo bavili jsme se právě i o tom, že pokud tady třeba vznikne ta lávka, tak tady už se ta pěší cesta podél zase té druhé strany rybníka dá udělat pěkná, takže vznikne jako docela hezký jako vycházkový okruh a tak dále, že vlastně ta bezbariérovost a taková ta hlavně bezkolisnost, co se týče toho, že člověk nemusí jít společně s tím autem, že to je jako velmi pozitivní jev v tom městě, že ta vycházka najednou může být mnohem delší a vůbec nepotkáte auto, že to je důležité. My jsme to řešili, určitě ten nadlet toho celého rybníka, protože se to nabízí, řešili jsme to i s architekty, ale nakonec to, co vlastně hoří, to byl park Vala, řekněme, a tohleto z okruhování se právě dá dodělat, ten vlastně pruh tam je možný k tomu, tak aby člověk tam mohl udělat pak nějakou tu promenádu i z druhé strany. Takže to určitě možné je, ale nicméně to nemusí být vlastně koncipováno rovnou v tuhle chvíli. Takže to je jedna z věcí. No a i vůbec jsme i přemýšleli nad tím vlastně, to se dostávám tak vlastně jinam, ale nad tím parkovištěm, který dneska funguje nad umělou trávou, tak určitě Žižkova brána byla vždycky historickým vstupem, takže předpokládáme i, že do budoucna to parkoviště, které tam je, tak by mělo se dostat do úplně jiné kondice a umím si představit, že právě tam by bylo odstavné parkoviště třeba pro turisty, kteří přijdou, nechají tam auto a pak jdou do toho centra právě tím starou vstupní bránou. Jinak ještě doplním jednu věc, která je důležitá, to je Komenského náměstí. Tam se připravuje jedna z dalších věcí a to je v podstatě architektonická soutěž. To Komenské náměstí i po diskuzi s rodinou Formanových, tak v podstatě by mělo být věnováno panu Formanovi a mělo by se stát dneska vlastně tou vstupní bránou i do toho parku Vala. Takže tohle všechno by mělo do sebe zapadnout, včetně toho dláždění, v kterém se aktuálně pokračuje teď roháče z Dubé, tak aby vlastně to historické centrum opravdu dostalo i ten punkt z toho, že si vyjdete na tu procházku a můžete to takhle krásně všechno zokruhovat. Tak, pan úředník se ještě hlásí. Tak na kous toho Komenského náměstí jenom ve dvou větách, co tam teda se plánuje s tím Formanem? No, plánuje se asi architektonická soutěž. Dneska v podstatě se k tomu vyjádřili ty členové rodiny pana Formana, jak pana režiséra vnímali, jaké s ním mají zkušenosti, jak co prožíval, jak Čáslav jako kluk vnímal. On i tatínek pana Formana vlastně v Diakony dřív učil, odtamtud ho teda rovnou i odvezlo gestapo do koncentračního tábora a tak. Takže ono to místo tam je s nějakými, on tam chodil za tatínkem do práce, takže ono to tam je spjaté. A je v podstatě o tom, že tyhle všechny poznatky té rodiny budou v podstatě svým způsobem takovou zadávací dokumentací pro ty architekty, kteří pak se budou chopit celého toho parku a celého pojmenou. Nejde o to tam udělat třeba jenom jednotlivost, takové bysta, ale celý park vlastně pojmenovat a zakomponovat do toho Miloše. Ale jak to bude vypadat, to je na těch architektech a na jejich cítění a vnímání. Tak já nevím, jestli ještě Tomáši, máš dotaz? Ne, dobrý, já jsem akorát nedal pacičku dolů. Jo, děkuju. Tak, nikdo se nám nehlásí. Nevím, jestli ještě někdo má zájem se na něco zeptat. Pokud tomu tak není, tak jestli paní Forejtová ještě něco chce dodat také? Ne, děkuji. Děkuji. Já vám dneska všem moc děkuji, jak paní architektce, tak všem, kteří se přihlásili, protože já z toho osobně mám radost.
Za prvé se přihlásilo víc lidí, než bylo standardem na takovéto slyšení přes Teamsy, a ještě k tomu byla i velmi široká diskuze, takže za ní jsem rád, mám všechno napsané. Moc děkuji ještě jednou, mějte se hezky, hezký zbytek dne a budeme se těšit někdy, doufáme už osobně na viděnou. Tak jo, hezký zbytek dne, naschledanou. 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 Čau.